Ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé. Tomio Okamura dorazil. Tomio, vítej u nás ve studiu Beta, ano. Svobodného rádia. Ano, hezký večer. Nemůžu začít jinou otázkou, než to, co teď naš mainstream probírá s horem, hora dolem, no. Než čím žije Facebook a sociální sítě. Zrušení Moravskoslezské organizace a údajné tvůj střet s panem poslancem Volným. Já musím říct hned na začátek, že jsem s panem poslancem byl na jedné akci ve Štětí a velmi pozorně jsem sledoval a musím říci, že se choval velice loajálně, velice slušně a ani v jediném případě nehovořil vůbec proti nikomu, ale přesně ctil program SPD. Tak Tomio, prosím tebe, proč se to vůbec stalo, co zatím je? A já jsem už říkal, že si upozorňoval v posledním pořadu, který tady byl na akci Vulterin. Rozložení SPD zevnitř. Takže moje otázka, není to právě tento důvod? No, tak já bych chtěl říct jednu věc, že já jsem samozřejmě už tuhletu situaci velmi dobře jednou zažil a zažil i taky Radim Fiala. A je to situace, která byla v Úsvitu. Ano, já jsem to taky připodobňoval. Jo, tato situace se rovná Úsvit. Jo, to znamená, v podstatě já mám ale tu výhodu už naštěstí, že už jsem ten Úsvit zažil, kdy všichni poklepávali, nebo ne všichni, se snažili, snažil se někdo poklepávat po rameni Marka Černocha. Já jsem po celou dobu tvrdil, a víte, že až čas mi dal za pravdu, že všichni zjistili, že jsem měl pravdu, kdo byl pučista a kdo měl za cíl tenkrát v Úsvitu vytunelovat peníze, k čemuž taky došlo, že jo, finálně. Ano. A ne mnou, naopak, mě prošetřila policie, zjistila, že jsem se neobohatil ani o halíř. Dvakrát, ano. A že ta pravda byla úplně jinde. A já samozřejmě tuto situaci už znám. To znamená, před důležitými volbami, což jsou volby do Evropského parlamentu, místo, aby jsme se soustředili na volební kampaň, a místo, aby jsme se soustředili, abychom zvítězili, nebo abychom měli dobrý výsledek proti našim hlavním politickým soupeřům, a to je hnutí ANO, Piráti, ODS, ČSSD, KSČM, protože to jsou všechno prounijní strany, probruselské strany, tak přijde někdo, kdo je někým naočkován, nebo řízen, nebo já nevím, jak to je vždycky, a začne to rozkládat. Jo, a místo, aby jsme se soustředili na kampaň, tak začne rozkládat hnutí a začne řešit něco a nevím ani přesně co. Takže ten průvodní jev já velice dobře znám. Znám také to, když někdo nechce přijímat žádné členy, aby si zabetonoval členskou základnu a pak, aby argumentoval, že tato zabetonovaná členská základna, že něco chce. Hmm. Jenom pro vaši informaci, hnutí SPD existuje přibližně 3,5 roku, tuším, je to od roku léto 2014, to znamená 15, 16, 17, 18, ne, léto 2015, nebo 14 teďka vlastně. No, 4-5 let. No, už existuje asi 3-4 roky, víte, jak to běží. A představte si, že v Moravskoslezském kraji doteď se přihlásilo, to znamená u Luboše Volného, do strany více než 1700 lidí. Ne. Přestože se přihlásilo 1700 lidí, tak je tam pouze 74 nebo 73 řádných členů. Takže Luboš Volný odmítá přibírat řádné členy a řádné členy přibrali jenom ty, které byly loajální k Luboši Volnému. Naopak odstranili ty, kteří nebyli loajální k němu. Byli loajální k programu SPD, ke mně, ale ne k němu. Teďka samozřejmě vzniká ten paradox, že on argumentuje jakousi členskou základnou. Nicméně včera bylo celostátní grémium SPD, kde jasně dali vedení všech zbylých 13 krajů najevo, že s Lubošem Volným nesouhlasí. Je, dovol. Velice dobře ta otázka. Ty jsi říkal, že v Moravskoslezském kraji je 1700 přihlášek a jenom 70
70 členů. Ano, členů. Ano. To znamená, že ti ostatní jsou čekatelé? Nebo úplně jsou to, tam je stovky čekatelů a takhle. A v podstatě oni ty lidi nemůžou hlasovat v SPD, nemůžou hlasovat ani o vedení SPD, protože tam prostě panuje strach z toho, že by Luboš Volný byl odvolán. Aha. Krátce řečeno. A že už by třeba jsem se na to ptal. Tak. Takže zatímco já, jako předseda, odsouhlasujeme na předsednictvu veškeré žádosti o členství do SPD, které posílají kraje. To znamená, já bych se měl asi bát z toho pohledu nejvíc, že mě někdo bude odvolávat, kdybych to bral systémem jako Luboš Volný. Přitom máme tisíce členů, že jo, a v ostatních krajích mají těch členů mnohem více, než má vůbec Moravskoslezský kraj. Členů, registrovaných členů. A těch žádných členů, ano. Těch žádných členů, ano. Tak samozřejmě tam je to totálně zabetonovaný. A ti lidé si, mnoho lidí si tam stěžuje, že právě je jim odmítáno stát se řádnými členy, přestože už jim uběhla i ta dvouletá zkušební lhůta, přestože nic neudělali špatného. A jenom protože nejsou prostě loajální k Luboši Volnému, ale ke mně a k programu, tak nedostávají žádné členství. A jak jim to, prosím tebe, vysvětlují těm lidem? Vy tam máte dvouletý čekací období. No, ale teď hnutí SPD už existuje asi 4 roky. Jak jim vysvětlují, že ani po uplynutí té dvouleté lhuty ještě nejsou žádnými členy? Že prý nepracují. Aha. Ale já nechápu, jako, co to je za kritéria. Když oni nemůžou hlasovat, nemůžou se nic zúčastňovat. My jsme teda, abych šel jako k věci, tak my jsme to nechali už, my jsme to v podstatě analyzovali na předsednictvu a došlo tady k zásadnímu porušení, tady to mám, k zásadnímu porušení dokonce čtyřech bodů v našich stanovách zavedení Luboše Volného a já vám to přečtu. Ano. Takže první, co tam je, že předsednictvo regionální, my jsme tu organizaci zrušili, ale samozřejmě všichni zůstávají členy. Že všichni zůstávají žádnými členy, my jsme nikomu neodebrali členství. Akorát, že to chceme zdemokratizovat, aby skutečně ta členská základna tam byla širší, aby si skutečně demokraticky zvolili to vedení. Jistě. Jo? Takže o to tady v podstatě jde. Protože já to zabetonování členské základny, kde mi tenkrát v Úsvitu dokonce bránili, tam bylo 9 členů, a bránili mi nabrat kohokoliv další, aby pak mohli udělat puč a argumentovat nějakými členy, kterých bylo 9. Jo, teda jako kromě mě Radima Fialy a tak dále. Jo. Teda my jsme byli taky, ale ještě někteří další, jako ten Černoch a takhle. To znamená, já tyhle ty situace znám. Jo, a nejlepším lékem na tyto praktiky je demokracie ve straně. Jo. To znamená, předsednictvo hnutí SPD na základě šetření podnětů k porušování stanov SPD v regionálním klubu Moravskoslezského kraje a na základě konkrétních jednání došlo k následujícím závěrům. Za prvé, předsednictvo Moravskoslezského kraje dlouhodobě odmítá plnit úkoly předsednictva hnutí SPD v tvorbě členské základny. To je to, o čem jsme regionální mali. Klub SPD Moravskoslezského kraje pracuje v podmínkách mimořádného zájmu o členství v SPD. Tam máme nejvíc přihlášek vůbec ze všech krajů, přes 1700. Výsledkem práce se zájemci o členství je však nízký počet členů a několik stovek členů čekatelů, kterým trvá již 2 roky kandidátská lhůta. Již více než 2 roky. Při přijímání členů se uplatňují neschválená bodovací pravidla, objektivně diskriminující některé uchazeče o členství v SPD. Jo, Luboš Volný si vytvořil nějaká svá vlastní pravidla, která vůbec nejsou ve stanovách. A v podstatě on určuje, kdo bude řádným členem a kdo ne. Přitom to vůbec nemáme ani oporu ve stanovách a podobně. Takže v tomto případě se jedná o porušení stanov v článku Římská 5, bod číslo 7. Za druhé, předsednictvo regionálního klubu SPD Moravskoslezského kraje postupuje represivně proti menšinovému názoru v klubu, otevřeně projevuje snahu po kontrole jednání členů, včetně kontrole, s kým se schází a jednají. Jo? Krajním důkazem tohoto postupu jsou projevy nevole nad setkáním členů regionálního klubu SPD Moravskoslezského kraje s předsedou hnutí SPD, mimo kontrolu předsedy regionálního klubu, neboli Luboše Volného. Jde o narušení základního demokratického principu jednání v politickém hnutí. To znamená, když mě tam někteří nespokojení členové SPD oslovili přímo, že by se se mnou chtěli setkat, tak jim to bylo vytýkáno Lubošem Volným, jak to, že o té schůzce neví a to, že to nenechali nejdřív odsouhlasit. To prostě absolutně, to jsou opravdu praktiky, které absolutně jsou nepřijatelné. Jo?
A tady se jedná o porušení stanov článku Římská 4, bod 1, písmeno E a bod 2. Za třetí, v souvislosti se sestavením kandidátky ve volbách do Evropského parlamentu 2019, vedení regionálního klubu SPD Moravskoslezského kraje, dnes už bývalé vedení, otevřeně vyzývá k nerespektování stanovnutí SPD. Je zřejmé, že vedení regionálního klubu Moravskoslezského kraje povýšilo vlastní zájem a cíle nad respekt ke stanovám při snaze prosadit magistra Lubomíra Volného na volitelné místo kandidátky a získat finanční prostředky spojené s funkcí europoslance. Jo? Protože on otevřeně vyzýval, že dopisem, přestože neproběhla u nich ještě ani regionální konference, že on má být tím kandidátem na europoslance, proti čemu se ohradili samozřejmě i ostatní naše kraje. Že my jsme řekli, že si mají demokraticky nominovat všichni ty kandidáty do europoslance. Tam ani žádná konference neproběhla. A už tam docházelo prostě k tomu, že on tady píše, že se chce ucházet o druhé místo naší kandidáce a tak dále, po případě o místo lídra, ještě neproběhla ani konference a stanovy hovoří jasně o tom, že na základě usnesení předsednictva, že potom tu kandidátku určí samozřejmě předsednictvo hnutí a tak dále, ale ono tam těch věcí bylo víc, já jenom jako naznačuju, jo? Ale jedná se o porušení stanov článku Římská 4, bod 3, písmeno B a písmeno C. Za čtvrté, snaha předsednictva hnutí SPD o domluvu a nápravu jednání dlouhodobě selhává. Předsednictvo regionálního klubu SPD Moravskoslezského kraje ztratilo schopnost reagovat racionálně na kritiku. Předseda regionálního klubu Moravskoslezského kraje kritiku odmítá. Předsednictvo regionálního klubu Moravskoslezského kraje vystupuje uvnitř hnutí konfrontačně a ultimativně. Porušení stanov článku Římská 5, bod 7. Jo. Závěr je, že předsednictvo regionální klub Moravskoslezského kraje, dnes už bývalé předsednictvo, se snaží politicky privatizovat regionální klub SPD Moravskoslezského kraje pro cíle osobního prospěchu a tento přístup nadřadil stanovám a cílům hnutí SPD. Jo. Jinak tu analýzu toho porušení stanov provedla samozřejmě advokátní kancelář. Jo. Takže předsednictvo hnutí SPD na základě výše uvedených faktů rozhodlo s platností od 19.2.2019 podle článku 5 bod 10 o zrušení regionálního klubu SPD Moravskoslezského kraje. Licence je zrušena ke stejnému dni. Členství místně příslušných členů a členů čekatelů samozřejmě nezaniká. Bude se nadále postupovat podle článku Římská 5 bod 1 stanov a předsednictvo hnutí SPD do 60 dnů rozhodne o vzniku nového regionálního klubu SPD Moravskoslezského kraje. Do tohoto nového klubu budou mít stávající členové a čekatelé možnost přestoupit v souladu se stanovami hnutí. Takže nic zásadního. A budou si oni volit předsedu. No pochopitelně, nic zásadního se neděje. My to prostě na základě stížností těch lidí, co se přihlásili do SPD i členů čekatelů, ale i stávajících členů, jsme se na to mrkli, jsme to zdemokratizovali, musíme to zdemokratizovat, protože já říkám, proč musíme. Tady bych jenom na závěr připomenul našim posluchačům, že, a to prosím si zapamatujme, že to je nejdůležitější věta, co já dneska řeknu v této souvislosti. Okamura, nebo Kapal, nebo kdokoliv si může myslet, co chce. Ale u politické strany, vážení přátelé, platí, že každá má a musí mít stanovy schválené ministerstvem vnitra. To znamená demokratické stanovy schválené ministerstvem vnitra. Nedodržování těchto stanov znamená zrušení hnutí. Jo? V podstatě znamená, že správní soud vás může zrušit. Celé hnutí. No samozřejmě. Takže já jako předseda a předsednictvo hnutí, a víte, že celé předsednictvo SPD je přímo voleno delegáty celostátní konference a ty delegáty si sami nanominovali krajské konference, takže my na to vůbec nemáme vliv, jako ani Okamura na to nemá vliv, kdo se stane delegátem za členů. Tak chci jenom říct, že to je zásadní a základní povinnost předsednictva, že musíme dbát na dodržování stanov. Já dokonce nemám ani jinou možnost. To znamená, i kdybych měl někoho sebe víc rád. Jo, takže ani tady z mé strany za celý pořád v podstatě nedostanete ani žádné mé osobní pocity vůči Luboši Volnému, že já žádné pocity v podstatě jako předseda nemám, protože já nemám jinou variantu. Je to stejně jako lékař při operaci, ať máte rád nebo nemáte člověka, děláte to naplno a musíte to dělat s plnou odpovědností. Jako advokát, který ho vám přidělí, tak profesionální práci prostě, ať jste vrah nebo gauner, nebo jste to prostě v rámci zákonů musíme postupovat. To znamená, já nemám ani jinou variantu, vážení, než postupovat podle stanov. Jinak já bych byl původcem toho, že by se mohlo třeba zrušit hnutí. To znamená, pakliže někdo nedodržuje stanovy,
A tady sami vidíte, že jsou to 4 body dokonce. A analyzovala to advokátní kancelář na základě písemných podkladů a na základě výpovědí těch členů. Tak dokonce my jako předsednictvo nemáme jinou možnost. Nemáme jinou možnost dokonce. Nemáme žádnou jinou možnost. Pokud byste nechtěli riskovat, že vás zruší celý. Přesně, dobře, potom i kdokoliv mohl dát podnět, dokonce i nečlen, třeba někdo zvenčí. Hlejte, tady se porušují stanovy a my vás dáváme ke správnímu soudu. Ano, ano. Jo? A to by byl konec SPD. To znamená, nemá smysl mi tady cokoliv v podstatě vytýkat, ani říkat, ani se posledně dohadovat, jak to je, protože to jsou fakta, která jasně právníci analyzovali, že za vedení Luboše Volného se porušovalo dokonce v několika bodech stanovy. A já jsem ty fakta jenom vzal jsem je na vědomí, odsouhlasili jsme je, prostě protože to tak je. A nebyly jiné varianty, než pakliže to porušuje stanovy, aby byl ten regionální klub zrušen. A zase stanovy na to pamatují, jak jsem říkal, do 60 dnů, protože jak jsem tady řekl, tak do 60 dnů rozhodne předsednictvo o vzniku nového regionálního klubu a následně bude svolána demokratická krajská konference a zvolí si znova své vedení. Do vedení může klidně kandidovat i Luboš Volný, to bych chtěl zdůraznit, pakliže bude členem, absolutně není problém, jako by nikoho nebudeme vylučovat z SPD, proč? To znamená, kdokoliv se může ucházet o toho předsedu znova, ale znova musím říct, že je potřeba, aby dodržovali ty stanovy následně. Jo, takže tady to není nic o ničem. Hold je to, jako když uděláte, třeba překročíte rychlost, když jedete autem, tak vám přijde pokuta, anebo třeba se vám stane, že prohrajete soudní spor a přitom nejste ani kriminálník, prostě se třeba se sousedem někdo soudí. No tak hold, máte za to nějaký trest, nebo uděláte něco neumyslně, přijde trest a má ten člověk zase prostor na nápravu. Jo, ale ani ten soud, ani ta policie nemá možnost, i kdyby to byli vaši příbuzní, v podstatě vás vlastně zastavit to, anebo se tváří, že to tak není, protože platí jasný zákony a pravidla. A v našem případě pak, že nebudeme dodržovat stanovy, a za mě se prostě budou dodržovat stanovy, protože každý ty stanovy podepsal, když si dával přihlášku do SPD, takže Luboš Volný je velice dobře zná. A prostě tam k porušování stanov docházelo, evidentně nejenom v jednom bodu. Mně se naopak spoustu členů ptá, že už ty problémy byly rok, před rokem, proč jsme to neřešili. Tak já jsem takový člověk, který dělá věci spíš jako s rozvahou, jo? Že to hnutí je velký, všichni jsou fajn, v podstatě snažíme se, jdeme za myšlenkou. Takže ale tady se to nakumulovalo v podstatě. Tady se nakumulovalo dokonce 4-násobný porušení stanov. Jo? Takže to už jsme prostě museli zakročit a prostě já si myslím, že se z toho, já doufám, že se z toho poučí, jako to minulé vedení toho Moravskoslezského kraje a že to nové vedení, které si tam ti členové znova zvolí, třeba to budou ti stejní lidi někteří, to nevím, jako jo, takže už podobné pochybení neopakuje, už nebude opakovat, protože potom se zbytečně o tom mluví, přitom hnutí funguje perfektně, i ta členská základna je tam, my tam máme 50 máme tam komunální zastupitelů, máme tam několik krajských zastupitelů, máme tam 3 poslance. To je prostě kraj, kde máme silnou voličskou základnu, kde máme lidi, kteří chtějí pracovat, kteří pracují na úspěchu SPD. Takže taková dílčí teďka, já to vnímám, že to dílčí formální záležitost, kterou třeba někdo zkousne, někdo ji neskousne. Já vím, že Luboš Volný má problém to zkousnout, ale měl by pochopit, že ani nemám jinou variantu, než to řešit podle stanov. A oni si musí prostě to uvědomit a příště prostě to udělat tak, aby to v souladu se stanovama bylo. To je jako když já udělám nějakou chybu, a tak prostě si taky uvědomím, že jsem tu chybu udělal a mám 2 možnosti. Buď ji příště budu opakovat, nebo ji příště nebudu opakovat. No, je to takhle s dětma, je to tak, máte to v rodinách taky podobně, ne? No, tak co vám mám říkat? Máte to, jak už jsem říkal, když překročíte rychlost, tak buď ji budete překročit pořád, vezmu vám řidičák, anebo si příště dáte bacha a budete jezdit dál. Je to samý a já bych to nebral nějak do hloubky, takhle to prostě je. Jenomže mě zavolal jeden právě z těch ohromně dlouhých čekatelů sjednání Moravskoslezské konference, protože čekatelé se mohou zúčastnit, nemají právo hlasovat. Určitě. A měl jsem s ním hodinový rozhovor. Já možná, že zavolá ten pán. Já nemám od něj svolením ho jmenovat, ale znám se s ním delší dobu. A on tam byl velice, velice znepokojen do mě tím, že na té krajské konferenci se jednalo o tom, že budou tvrdě požadovat Moravskoslezský kraj na
přerozdělování peněz, aby mohli sami rozhodovat o penězích strany. Já jsem se ptal jiných stran a oni vždycky říkají, že se to dělá v ústředí a že ty strany si dají objednávku na akci, fakturu, dostanou zaplaceno, odsouhlaseno. Hned ten pán, co mi volal, doufám, že zavolá, tak ten mi říkal, to je ale Úsvit toto. Ano, ano. Je to takže tak? Tady se jednalo v podstatě, a budu se ptát i pana Volného na tohleto, já jsem nestraník. On bude mít názor samozřejmě opačný, ale máš úplnou pravdu. Je to snaha o, řekl bych o vyvedení peněz, stranických peněz, prostě z SPD nějakým systémem, který není plně pod kontrolou. A to je problém a to já samozřejmě už nikdy nedovolím. Jo? Protože já už jsem to jednou absolvoval, a já se nenechám někde popotahovat a kriminalizovat a nebudu znova chodit na výslechy, že Okamura je za něco odpovědný. Já jsem předseda strany a za mými zády někdo bude mít pravomoc rozhodovat o milionech korun, Bůh ví kam. Ano. Jo? A Bůh ví za co? No, já vám jenom přečtu, co jsem tady obdržel podepsánou Lubomírem Volným, že oni požadují, je tady pod tím podepsaný, změnu článku ve stanovách určujícího rozdělení financí v případě zániku hnutí. Já myslím, že už to není potřeba více komentovat. Není prosím, potřeba. To mi přečti to pro naše posluchače ještě. Není jedno. Potřeba to více komentovat. My, kteří se zajímáme o budoucnost hnutí, o to, aby jsme uspěli ve volbách, abychom tady byli i dál a hájili jako jediná vlastenecká strana prostě svobodu a suverenitu. Tak evidentně někoho zajímají úplně jiné věci, které by mě nenapadly. Ano, chtějí tady změnu článku stanov určujícího rozdělení financí v případě zániku hnutí. Oni předpok, no, pan Volný to tam podepsal. No, pochopitelně. Tak to teda koukám. Tože jako pochopitelně. Ano, vidím. No. Vidím. Já ti věřím zatím. To znamená, je to opravdu taková věc, víte, já znovu říkám, já už jsem to zažil jednou. A já mám tu výhodu, že už jsme to jednou s Radimem zažili a jsme o krok dopředu. A víte, jak... A my takovýhle věci nedovolíme. A on to řekne jednoduše. Abych já podepisoval, a to je tady ještě zájem o to, aby 60% příjmu SPD, aby se rozdělovalo v krajích. Přímo. Bez kontroly vedení. Přesně. To takže znamená, vy předsednictvo by neslo plnou odpovědnost. No já bych, bez ní, já bych musel, ale bez rozhodování. Já bych musel podepisovat nějaké smlouvy, o kterých ani nevím. No, ano. Jako který by si někdo nasmlouvával v nějakých krajích. To je Úsvit. Jo? Ano. A když bych se zeptal, helejte, a co za to bylo za plnění? Jo? Tak oni mi začnou vydírat a budou říkat třeba, že já třeba tuneluju, že já to tuneluju a to, a že jsem to přeci podepsal. To jsem zažíval v Úsvitu. To už to nikdy nepovolím, tohleto. To, že jako, jo, to znamená, dneska to funguje v SPD tak, já nemůžu se pro nás s jinýma stranama, že veškeré platby, i platby na úrovni 1000 korun, odsouhlasuje pětičlenné předsednictvo a všichni se pod to podepisuje 5 lidí a tajemnice ještě navíc. To znamená, toto je uloženo v trezoru, do kterého dokonce nikdo z předsednictva nemá přístup, jenom tajemnice zná ten kód a její zástupkyně. Jo, to znamená, a proto je klid. Ani politické vedení hnutí nezná kód do toho. Ne, takže je absolutně zajištěno, že se nedá tunelovat. Tak, tak. A já nemám dokonce ani právo vkládat ty příkazy, ani je potvrzovat. My s Radimem jsme se to už zbavili. To, že jo, a dělá to sekretariát na základě toho lidi pokynu předsednictva, když se odsouhlasí to v 6 lidech. A proto to všechno funguje dobře. A nikdo nemá žádné, nikoho nic nenapadá, bych řekl, kulantně řečeno. To funguje ve všech stranách. No, já nevím, jak to funguje u nich. Já nevím, jak to funguje u Andreje Babiše nebo takhle, jo. Ale já jenom za sebe říkám, že teď to máme udělané transparentně, skvěle. To znamená, toto je stávající model, proto je taky klid. Jako jo, proto nikoho nenapadají nějaké nesystémové věci. A protože všichni jsou pod tím podepsáni, všichni, i dokonce i tajemnice, jo, Okamura ani Fiala nemají žádné právo zadávat příkazy, my ani nezadáváme, takže banka všechno ví, že my dva to nejsme, takže na nás nelze nic hodit, takže jsme úplně v klidu a krásně nám to funguje. A předseda, no, a teď je tady, místo předseda a teď, hnutí nemají rozhodovací právo o penězích. Samostatně ne. Tak. Tože jako, jo. Jako kolektiv. Jo, jako, jo. A oproti tomu je tady návrh Luboše Volného, který říká, že mimo kontrolu předsednictva
vlastně nikým celostátně nevolení lidé, protože volené celostátní konferenci je pouze předsednictvo SPD a samozřejmě členové revizní komise a teda smírčí komise a revizor, ale těch se to teďka netýká, tak najednou by se mělo 60% prostředků dávat na kraje a mimo vlastně zorné pole předsednictva by se měly tam miliony korun rozdělovat bůh ví komu. Takže tohleto, já už to znám, tyhle ty věci. Při zachování trestní i politické odpovědnosti předsednictva. A mě hlavně. A tebe hlavně. Přesně. Tak oni by si rozhodovali. Tak a teď si vemte, když dojde k situaci, protože je tady velmi přísná kontrola teďka toho úřadu pro kontrolu hospodaření politických stran. Ano. Zrovna teď příští týden, nebo po příští, nebo kdy to je, k nám přichází na kontrolu, jo, prostě pravidelná rutinní kontrola, oni chodí po všech parlamentních stranách. Tak teď si vemte, když dojde k situaci, že oni si tam něco nasmlouvají a teďka ten její dodavatel, kterého my ani nebudeme znát, odmítne nám dodat fakturu. Ne. Tak, my s tím pádem nesplníme ty podmínky pro ten úřad. Peníze nebudou? No, faktura nebude? Faktura nebude třeba, protože nám musí šprajcnout, že my toho dodavatele nebudeme znát. Třeba to bude s cílem rozložit hnutí skutečně. Ne. My potom jako hnutí neprojdeme auditem. A samozřejmě znova budeme terčem správního řízení, kde hrozí zrušení hnutí. Takže celý hnutí, 12 000 lidí, by se stalo vydíratelný třeba Lubošem Volným a nějakýma dvouma lidma z vedení, který z těch jiných krajů ani pořádně neznají, ani vlastně neví, kdo to pořádně jsou, protože každý kraj má svoje krajské organizace. Notabene, jak když já jsem říkal, Moravskoslezská organizace, přestože mají 1700 přihlášek, tak výsledkem práce jenom 70 žádných členů, je to totálně zabetonovaný. A oproti tomu třeba Ústecký kraj, ten má druhý nejvíce přihlášek a má stovky členů. Takže ty se taky samozřejmě už ohradili proti tomuhle tomu, protože oni mají mnohem širší členskou základnu a proč jim má diktovat nějaký jiný kraj jako a dělat problémy, když oni jsou taky úspěšní a chtějí to dělat demokraticky samozřejmě. To znamená, chtěl jsem říct jenom, abych vám to trošku jako tady poodkryl ty vrátka. Všechno je pod kontrolou. Vy vidíte, že jsem úplně v klidu, protože my postupujeme přesně podle stanov, správníky. Je to dílčí problém, protože hold někdo zřejmě nezvládl osobní ambice nebo nezvládá. Doufám, že se uklidní, protože my budeme postupovat čistě podle stanov, protože my jdeme do voleb. Jsou to, nás to nutí je takové množství, že ten problém nezveličujme, prosím vás, protože je tam opravdu spoustu, je tam stovky členů čekatelů, jsou tam řádní členové, všichni se chystají na to, chystají se na volby, chtějí pracovat, už se chystají stánky předvolební, letáky si tam chystají všechno, chystá se kontaktní kampaň v Moravskoslezském kraji, takže to je nehledě na to, že jsme stávající vedení, že bylo pro porušování stanov v podstatě odvoláno, a oni si, ta organizace funguje dál, že už jsou tam určení 4 koordinátoři, úplně ve stejném sledu jsou určení 4 koordinátoři, kteří oslovili už stávající členy i členy čekatele, krásně nám to tam funguje, respektive bude to taky fungovat, všichni jsou v kontaktu a chystají se. Včera bylo na celostátním grémiu asi 10 zástupců Moravskoslezského kraje, včetně našich zastupitelů, kteří ovšem nesouhlasí s Lubošem Volným, a jsou to naši normální zastupitelstev v různých městech a obcích Moravskoslezského kraje. Takže prostě je to, už jsme velkou demokratickou stranou, takže někdo to nezvládne, ty osobní ambice, někdo je zvládne, ale mým úkolem jako předsedy a předsednictva je samozřejmě v souladu se stanovami vyžadovat prostě dodržování stanov a jdeme dopředu, takže já jsem přesvědčen o tom, že během velice krátké doby už ani pes neštěkne po tomto problému, protože my jdeme dál. Jak víte, zveřejnili jsme dneska i už první, už zveřejním se lídra pro volby do Evropského parlamentu. Bude to pan doktor, lékař, vysokoškolský pedagog, bývalý ministr zdravotnictví Ivan David, který je naším členem, to bych chtěl zdůraznit, to člen SPD. Jo, to tady mainstreamu... Mám technickou, jsem ho měl minulý týden v rádiu a ptal jsem se ho, jestli je členem SPD a on řekl, dosud ne. Ale už je členem. Už je znovu. Je to člen SPD, chtěl jsem říct, je žádným členem SPD, taky chci dodat. A chtěl jsem jenom říci... Je jedničkou tedy. Tak a já, mě teda přemluvili v uvozovkách kolegové předsednictvo, abych já to podpořil, stejně jako Marine Le Pen to má v plánu ve Francii, z posledního místa
podpořím kandidátku, tím chci apelovat na důležitost těchto voleb, chci apelovat na to, že bychom těm volbám měli přijít, protože jsou vlastně všichni proti SPD, protože, ale to trošku v jiném významu to říkám, než byste mysleli, třeba někteří, protože myslím to programově. Protože v podstatě všechny zbylé strany jsou pro Evropskou unii. Jo, jenom připomenu, že i předseda ODS Petr Fiala řekl minulý měsíc, že ODS vidí Evropskou unii jako jedinou alternativu pro Českou republiku. Takže my říkáme ne, my jsme jedinou stranou, my říkáme jasně, že stávající Evropská unie musí skončit, Evropská unie je nereformovatelná a my chceme nastolit jinou formu evropské spolupráce, to znamená svobodu, spolupráci suverénních a svobodných zemí, to znamená stav před Lisabonskou smlouvou, to bylo ještě nedávno, že jo, to znamená volný pohyb občanů evropských národů, volný pohyb služeb, peněz a zboží, to si myslím, že s tím nemáme problém nikdo. Ale potom bych, ale prostě ty všechny zákony, všechny další věci, případnou ochranu vlastních hranic a tak dále, i všechny prostě ty právní úpravy, to prostě už bychom si přijímali my tady v našem vlastním parlamentu na základě českých voleb, bez diktátu Bruselu. Takže to je náš program a my, protože jsme součástí té velké vlastenecké frakce, včera spolu s Mattem Salvínem, s Marine Le Pen, s Gertem Wildersem, s rakouskými svobodnými, s Hansem Christianem Štráchem a dalšími, tak oni už teďka mají v Evropském parlamentu desítky europoslanců. Takže tady je, už mezi tím ovšem za těch pět let zásadně posílili, i v těch svých vlastních zemích. Takže je zcela reálné, že bychom mohli mít více než 100 europoslanců, všechny vlastenecké strany dohromady. No a to už se dá dělat potom v Evropském parlamentu divy. Už můžeme blokovat různá nařízení, už Evropská unie se nám bude muset přizpůsobovat v různých věcech. A já jsem jenom zaznamenal, a to teda je opravdu zoufalá fáma, že naše politická konkurence začala šířit fámu, že nemá smysl volit SPD do evropských voleb, protože jsme proti Evropské unii. No je to přeci přesně naopak. Evropský parlament je jediné místo, kde lze vlastně bojovat a hlasovat taky a prosazovat suverenitu a svobodu České republiky. Je to jediné místo, kde se můžou zastavit ty směrnice a direktivy Evropské unie tím, že budeme mít dobrý volení. Ano, je to naopak to jediné možné místo na pět let. Takže nezbývá naopak nic jiného, než to, aby jsme tam, proto tam kandiduje Matteo Salvini jako lídr, jde tam dokonce. Proto tam jde Marine Le Pen, takže tyhle ty nesmysly, co tady schválně šíří politická konkurence, aby nás oslabili, no tak to je úplně neskutečná nehoráznost, teda musím, to dělají z lidí úplně hlupáky. Že to je jako kdybyste řekli, že my jsme proti stávajícímu, já nevím, establishmentu v České republice, proto nás nevolte do České sněmovny, protože jsme proti establishmentu. No co je to za nesmysl? Naopak v té sněmovně musíme být, abychom to přeci změnili. Že jo, jo? Je to znamená, a Evropský parlament tady byli před Lisabonskou smlouvou. Že jo, co je to za nesmysl? Ten tam je desítky let, že jo? Jo, to znamená, ten je tam z doby ještě, kdy byla spolupráce suverénních a svobodných evropských národů, že jo? Jo, to znamená, chci jenom říci, že je to přesně naopak a já bych vás chtěl poprosit, abyste toto, pokud možno komunikovali ve svém okolí na sociálních sítích, já k tomu zítra v 8 hodin ráno zveřejním příspěvek na Facebooku, kde tu věc velice jasně vysvětluju ty body, které všechny prosazujeme a chceme prosazovat v Evropském parlamentu. Aby bylo všem jasné, že to je to jediné místo, kde všechny klíčové body lze přeci prosadit. I co se týče proti migraci, co se týče proti těm omezením, směrnice na omezení držení zbraní. Teď všechno je Evropský parlament. Jako, to je jediné místo, kde to naopak musíme zastavit a můžeme to zastavit nebo aspoň brzdit. Že jo? A když ten výsledek náš vlastenecký strán těch všech dohromady bude výborný, no tak to víte, že se potom změní i složení Evropské komise. To je úplně stejně, jako když volíte do České sněmovny a pak z toho vzniká nějaká vláda. Ne, ne, ne. To znamená, je nutný přijít k volbám. To znamená, všichni vlastenci, patrioti, prostě já se vás chtěl požádat o podporu, abychom nedrolili síly a prostě je nutný, abychom přišli k těm volbám a je nutný, abychom získali co nejvíc mandátů. Což úplně typicky, pan doktor Ivan David, vy ho tady máte jako hosta, no tak to je jako bez pochyby zcela jasná záruka prostě kontinuálních názorů, že jo, který prostě drží směr, který prostě není nějakým užvaným aktivistou, to, že jo, a který prostě trpělivě prosazuje vlastenecký program a, to, že jo, a nemá zapotřebí dělat nějaké kotrmelce.
To je velice důležité samozřejmě a hlavně dokáže obstát v klidu i v těch předvolebních debatách i proti velice silným soupeřům. Ostatně já jsem se na to ptal, proč je tak, jakože působí tak introvertně a klidně. A on, protože je psychiatr a jak víte, po té, co přestal dělat ministra zdravotnictví a pak už nebyl poslancem, tak byl ředitelem psychiatrické léčebny v Bohnicích. To je ta nejznámější psychiatrická léčebna v České republice, kam bychom se asi neradi nějakým způsobem dostali. A on mi na to odpověděl, víte, pane Okamuro, já už jsem těch případů viděl tolik, že mě už jen tak nic nerozhodí. Jo, takže samozřejmě jako naopak tenhle ten nadhled a klid pro prosazování vlasteneckého programu, tak to si myslím, že naopak zcela vhodná záležitost. Dvě související otázky. Ano. První. Vnímají naši posluchači a příznivci SPD, vnímají ten problém s Moravskoslezským krajem. A já jsem vám vysvětlil, že to vlastně problém není, on už ten problém za chvilku říkám, nebude. Jak to vnímají jako... On ani dneska teda upřímně. Jako poškození SPD právě před parlamentními volbami. Samozřejmě, že ano. A ten dotaz zní. Protože já si myslím, že to není z Luboše načasované. No určitě, 100%. Já jsem o tom plně přesvědčen. Já jsem o tom přesvědčen, že se jedná o Úsvit 2. A my jsme tomu zabránili velmi rychle a rázně. Jsem o tom plně přesvědčen, nezlobte se na mě. Je to tak. Jako jo, jenom se můžu dohadovat, jestli je v tom určitá naivita nebo záměr. Jo, pořád se mi chce věřit, že to je naivita, ale já si myslím, že je to záměr. Budu v tom tvrdý, protože já už nejsem naivní po tom, co jsem zažil v Úsvitu. Za tím pučem v Úsvitu bylo tolik zákulisních hráčů. Já když jsem to rozkryl postupně a nechal jsem si to pro sebe, ví to jenom já, Radim Fiala. My když jsme to rozkryli následně a už jsme se k tomu nikdy, my jsme řekli, že se k tomu nikdy už nebudeme vracet, ale poučili jsme se z toho. Politika je prostě svině a někomu to stoupne do hlavy, většinou to stoupne do hlavy totálně anonymním lidem, kteří do té doby, než se stali poslanci, nikdy nic nebyli. Nikdo je neznal. Nikdy nic nebyli. Většinou to je dokonce jejich nejvyšší plat v životě, který kdy měli. A najednou se začnou cítit jako mistři světa. Takže je to přesně, jsou to pořád ty stejný prototypy. Jo? Ano. Nestává se, že udělá puč člověk, anebo že má takový názory, který byl dlouhodobě známý už přestupem do politiky. Má renomovaný povolání, to znamená, ta politika nebyl pro něj ten nejvyšší příjem v životě, dokáže si prostě vydělat sám. Tak takový lidi bývají v klidu. Ano. Jo, protože už mají nadhled. Jo, už mají nadhled prostě. Jo, to znamená, je to pořád stejné prototypy, pořád tyhle ty stejní lidé tvrdí, že je to jinak a že není pravda to a že je to jinak a onak. Helejte, to je pořád dokola. Pořád dokola. A to je ta zásadní otázka. Proč tyhle ty věci oni dělají před důležitými klíčovými volbami? Proč nepřijdou po volbách? Jako jo, proč tyhle jo, jako jo. A prostě to je jasný úplně každému. Jo, to znamená, a já si myslím, že to bude mít ještě nějaký vývoj a nechme se překvapit. Já upřímně na základě svých zkušeností ten vývoj plně předpokládám. Já myslím, že se z 99% nemýlím. A nechám si to pro sebe. Tak. Ale bude to mít vývoj. Pro voliče to nebude znamenat nic, protože SPD je taková mašina už a opravdu je nás tolik. A jsme v každém kraji, máme v každém okrese naše členy a máme 100 tisíce voličů. Takže a podporují naše myšlenky, to znamená, to je prostě dílčí věc, která nás vysloveně, zbytečně nás to poškozuje, ale prostě SPD, to je, my jsme už jako lokomotiva, jdeme dál, už to nemůže, jako i na základě našich demokratických stanov, nemůže to narušit ani jednotlivec. To je jenom to, protože jsou to výkřiky nějaký na Facebooku a samozřejmě ty sluníčkářský média se na tom smysly, protože oni nás chtějí taky poškodit, takže to, a já jsem taky přesvědčený, že to není z hlavy Luboše Volného. Já jsem o tom plně přesvědčen, že to není z hlavy a že jsou zatím další zákulisní záležitost, ale platí, že cílem je poškodit SPD. Tak a teďka, já jsem provokatér. Já rád zdávám lidem otázky. Ale ještě řeknu jednu věc, Vladimíre, ale doufám to, že si to ti lidé uvědomí. Tak. A pak, když si to neuvědomí, tak znova říkám, v souladu s demokratickými stanovami, to jako předsednictvo budeme řešit a prostě
třeba to bude trvat týden, bude to trvat dva dny, bude to trvat to, pár článků médiích bude ještě a pak už si nikdo nespomene. Tak, jako si nespomněli na Černocha, jako si nespomněli na Lanka, jestli si vůbec pamatujete na ty jména, ještě vážení posluchači, na Černocha si jo, jako si nespomněli na Šarapatku, jako si nespomněli na další pučisti, kteří dneska už ani nevíme, kde jsme. Jo, tak u Marka Černocha jsem slyšel, že vlastní sportovní letadlo tady vedle. Jo, takže přestupem do politiky měl 4 miliony dluh ze svého oficiálního majetkového přiznání a byl zadlužený po uši. Poté, co udělal puč v Úsvitu, najednou má miliony na nákup letadla. A letiště. A letiště prý ještě dokonce vlastní tady. Takže co k tomu dodat, vážení? Tak. Co k tomu dodat? A co dodat k puči v Úsvitu? A co dodat k současné situaci? Já myslím, že je to všechno jasné. Ne? Tak, ne. Ale zase já vám garantuju, že máme všechno plně pod kontrolou a uvidíte, že to máme všechno pod kontrolou. Tak, a teďka ta provokativní otázka. A co ty, abyste zavřeli hubu těm sluníčkářským médiím, kteří vytahují neskutečné špíny a svinstva a tohle to jim nahrává, nestálo by za to udělat společné prohlášení s Lubošem Volným, že je všech vyřešeno a že se jede dál? Ale on to není vyřešeno. Nic není vyřešeno. Jako s ním to vyřešeno není. Vyřešeno je to ve straně. Protože postupujeme se stanovami, protože jsem tady přečetl... Předpokládám, že on by uznal chybu. Ne, já myslím, že ne. Ne. Neuzná? Ne. Ne. Bylo včera celostátní grémium. V žádném případě. V žádném případě. To, že jo, to je špatný, ale. To, že jo, mimochodem píše mi tady v dopise, že cítí větší lojalitu k programu než k rozhodnutím předsednictva našeho hnutí. Jo? Jo, takže on už to tady zpochybňuje hnedka z kraje, jo, a tak dále, tak dále. To znamená, ale já myslím, že pointou je to, jsou ty peníze. Jo, jako já nejsem naivní, jo, prostě vždycky je to buď peníze, je to vždycky peníze a moc a někdy ještě ženská. Jo, jak se říká, je to staré známé přísloví, vždycky jde o peníze, o moc a někdy ještě o ženskou. Tak o ženskou tady asi nepůjde, protože jsme všichni chlapi. ale peníze a moc, ale já opravdu nejsem nejiný. Já 20 let řídím pobočku nadnárodní firmy, jsem součástí velký nadnárodní asijské firmy, že jo, jedný z největších cestovních kanceláří na trhu vůbec na světovým, že jo. A já opravdu jako jsem viděl už spoustu lidí, spoustu slibů, spoustu omluv jsem viděl, ale opět platí další přísloví. Ne slova, ale činy. Ne slova, ale činy. Jo, to znáte už z rodiny, znáte to z práce s dětma, to znamená, vidíte, že já jsem úplně v pohodě, mám dobrou náladu, protože je to všechno plně pod kontrolou, prostě je nás hodně a buď se prostě ti lidi přizpůsobí tomu, že jdeme za programem a že prostě chceme prosovat náš program, nebo má někdo osobní ego, osobní ambice, ale to si musí vyřešit sám. Já nejsem mateřská škola, abych někoho prostě vodil za ruku. Jasně. Jako jo, a už rozhodně ne za 120 tisíc čistýho. Jako jo, jako to si musí ti lidi už vyřešit sami. Jako jo, jako sami si musí říct, co a jak. A když si to vyhodnotí špatně, jenom upozorňuji, že není návratu. Protože my jsme demokratická strana a v okamžiku, že kdokoliv pochybí, a myslím, že to každý ví, tak už ta jeho členská základna už ho tam nepustí zpátky a už si tam zvolí někoho jiného. Tak to prostě v politice funguje a politika je nemilosrdný život a musí si to všichni uvědomit. Média psala, samozřejmě mainstreamový sluníčková média psala. Tomio Okamura se nechal napsat na poslední místo kandidátky do eurovoleb. Kdyby ho voliči vykroužkovali, ztratí mandát v poslanecké sněmovně, takový je zákon a už se na to těší, že by Tomio Okamura přestal fungovat v poslanecké sněmovně, a kdyby tě vykroužkovali a byl by uklizený někde ve Štrasburku nebo v Bruselu. Tak co kdyby se stalo, Tomio, prosím tě, že by tě opravdu do čela vykroužkovali? Tak já se k tomu vrátím, protože média nenapsali pravdu a je to vidět, jak média jsou totální. Já to četl. Tak, jsou to totální amatéři, já jsem to četl taky. Jsou to amatéři amatérů a jsou to takový, řekl bych, neznalci a takový amatéři, který oblbují lidi, že to snad nemá obdoby. A já vám řeknu důkaz. My jsme si totiž přesně zjišťovali už v lednu a máme na to písemnou korespondenci s ministerstvem vnitra. Naše právnička, paní doktorka Bondarenková, taky naše členka mimochodem, tak já jsem jí zadal korespondenci s ministerstvem vnitra, s příslušným odborem a ptali jsme se,
Zdali mandát europoslance, pak, když někdo je zvolen, zdali mu automaticky zaniká mandát poslance či senátora. Nezaniká, vážení přátelé. Oni si tu větu v zákoně, ty média, jak jsou to, jak ti novináři, neříkám všichni, ale ta značná část těch mainstream médií, a tady plně souhlasím s prezidentem Zemanem, jsou opravdu hloupí a zlí. Hmm. Jo, tak oni si nejsou schopni ani na mainstreamových serverech iDnes, Novinky a tak dále zjistit skutečnost. Dokonce i ČTK, Česká tisková kancelář, státem placená, vámi placená, dokonce udělal tu chybu. Prostě plácené smysly. A ministerstvo vnitra nám jasně potvrdilo, že na rozdíl od voleb do sněmovny a do senátu, ano, tady do Evropského parlamentu je situace jiná a ten mandát nezaniká automaticky. Dokonce on dokonce ani nevznikne ještě. Jo? Oni si totiž ty média špatně vysvětlili to, že tam není možný souběh těch funkcí. Ten není možný. Není možný být poslancem a europoslancem. Není možný být senátorem nebo poslancem. Ale ten mandát nezaniká automaticky. Dokonce on vzniká až okamžikem, kdy ten zvolený člověk pošle dopis, kterým potvrzuje, posílá ten dopis příslušnému, na příslušné místo v Evropském parlamentu dokonce, představte si, že nemá, že mu nic nebrání vykonávat ten mandát europoslance. V okamžiku, že napíše, že mu něco brání, nebo ho dokonce nepošle vůbec ten dopis, tak mu ten mandát ani nevzniká. Tak dokonce nedostane pozvánku ani na to úvodní zasedání Evropského parlamentu. To znamená, není to tak. Není to tak. Právě proto, já jsem se na to totiž ptal v souvislosti s Matejem Salvínem. Protože když jsme od Mateja slyšeli v listopadu, že plánuje být, respektive od něj a i v naší frakci to říkala Marin, že by měl být naším takzvaným špicekandidátem, to znamená líderem celé naší frakce na vlastně předsedu Evropské komise. A tak mi to vrtalo hlavou, jestli vlastně Matteo Salvini, který je úspěšným ministrem vnitra, jestli opravdu chce odejít z italského parlamentu a chce jít vlastně do europarlamentu. Mě to taky napadlo interně, já jsem se na to neptal, já jsem si to říkal, tyjo, to si teda musím zjistit. Proto jsme napsali na to ministerstvo a takhle náhodně jsem se to dozvěděl, že on vlastně, ten Matteo, bude mít možnost volby i po té volbě ještě. Pozor na to. Jestli teda přenechá to svoje místo, že on úspěšný bude a zůstane v italském parlamentu. Tak a to je další nebo, věc. On se může vzdát toho mandátu. A pak by šel ten za ním. To znamená, není to pravda, že to zaniká automaticky. To je teda jako jedna věc, kterou jsem chtěl říct. A druhá věc je, že já bych byl rád, aby tam, protože lídrem je pan doktor Ivan David, takže já bych byl rád, aby ty kandidáti byli vlastně voleni, pokud možno v tom smyslu, jako jakým způsobem stavíme kandidátku. Nicméně voliči to mají v hlavě, ale mé přání je zůstat v České sněmovně. Přání je zůstat v České sněmovně, protože já to tady potřebuji řídit. Jo, já potřebuju to, že v té stranické práce vidíte, že tady někdo přidělává, že tady máme nějaké problémy, tady jsme o tom hovořili. Tak té práce je tady tolik a já potřebuji a já chci měnit zároveň i postavení České republiky v Evropské unii, pochopitelně. My samozřejmě jsem říkal, že podle našeho názoru je nereformovatelná, musí skončit. Takže samozřejmě proto tam vybírám, proto jsme vybrali na čelo kandidátky lidi prostě sklidnění, lidi, co už jsou ve veřejném prostoru díl, lidi, kteří prostě už se tam nezblázní, kteří fakt jako nebudou tam prostě vykřikovat něco, ale budou opravdu, víme všichni u pana doktora Ivana Davida, že jeho názory jsou konzistentní, jsou to názory totožné s SPD, dokonce jsem se pousmál, když jsem se s ním bavil minulý týden, jak názor na situaci ve Venezuele měl stejný, jako má úplně my jako v SPD, naopak jiný než pan prezident Zeman, že jo? Jo, který naopak z tohoto pohledu trošku zklamal, že jo? Jo, jako protože ten názor na tu Venezuelu teda podle mě nemá optimální, jo? Ale tak jako... Podle mě taky ne, ale jsou tady různé výklady. No, ale takhle, tak jako, ale to neznamená, nemusíme všichni souhlasit s každým, že jo? Teď víte, že já Miloše Zemana samozřejmě podporoval jsem a podporuju a problém není, protože prostě nemůžeme souhlasit, bylo by až nenormální, kdybychom souhlasili se všemi názory, když ani pan prezident není dokonce členem SPD, že jo, ale takže
Takže naopak v té Evropské unii chceme mít takový lidi, kteří se nezblázní ani z toho platu, nezblázní se z toho, že jsou trošku vzdálení od Prahy a z České republiky, prostě konzistentně už mají za sebou nějakou veřejnou činnost, už se nezblázní ani z toho prostředí, takže to je právě důležitý, jo. Jo, mimochodem, to nám zdůrazňoval i předseda naší frakce, který je dneska, je to belgický europoslanec Gerolf Annemans, předseda vlámského zájmu, což je belgická vlastenecká strana, jsou jak v parlamentu Belgii, tak mají europoslance, což je zrovna Gerolf Annemans, který převzal vlastně vedení naší frakce po Marine Le Pen, protože Marine Le Pen se dostala vloni do francouzského národního parlamentu, už není v europarlamentu. A ten, když říkal, jakým způsobem máme vybírat kandidáty do europarlamentu, tak nám řekl úplně jasně, pane předsedo, mi říkal, nevybírejte nám tady aktivisty, kteří budou vykřikovat něco. Jo. Jediný, co potřebujeme ve frakci, je lojalita. Jedinou věc lojalitu. A vysvětlil nám proč. Jo. To znamená, ten, kdo není už dneska lojální, kdo už dneska není lojální, tak nám musím v žádném případě neposílejte, nám řekli. Z frakce, kde je Matteo Salvini, Marin a další, rakouský svobodný. Protože oni to pak budou dělat tak, jo, že oni vytvoří uměle ty mainstreamové probruselské strany, vytvoří uměle podvýbor pro, nevím, proměření teploty třeba. Proměření teploty v zadku. Yeah. Jo? Dají tam příplatek 50 000 euro. Přijdou za tím slabým poslancem, který právě vykřikuje. Jo? A vidějí, že není lojální. Jo? Jo? Že pořád si myslí, že je mistr světa on. Jo? A ne Mateo, a ne Marin a tohle. A řeknou mu, hele, poklepu mu na rameno. Prosím tě, ty bys měl navíc, ne? Jako jo, pojď tady. Tady my tady vytváříme, jsme tady udělali podvýbor pro měření teploty v zadku. Je tam případ 50 000 euro, nechceš jít k nám? A to víte, že tihle ti lidi, kteří už dnes nejsou lojální, tak jdou jako první. A ti, které... Protože jdou za prachama. Tak, jako tak, jo. To znamená, on nám to přesně popsal, jak to funguje v Evropském parlamentu. Proto to nechce, proto vám říkám, proto jsme tam dali, mimochodem, i pana doktora Davida a i další místa. To jsou ty přední, která jsou volitelná, budou lidi, o kterých jsem plně přesvědčen, že jsou lojální a jsou lojální dneska v rámci SPD. Jo? A nedáme tam lidi, já vám to garantuju, protože já potom by to budete vytýkat mě, vážení posluchači, že já vím, že většina z vás nás podporujete. Prosím vás, nedám tam lidi, kteří už dneska mají problémy být lojální k programu SPD, lojální prostě k vedení SPD. Prostě je tam nedám, jenom přes moji mrtvolu. Protože to budou jako první, který tam budou dělat puče, rozbroje, poškodí SPD, poškodí naší frakci, ale nám se přeci jedná o vyšší cíle. My chceme prostě ukončit ten stávající systém evropské integrace. My chceme zachovat suverenitu a svobodu České republiky. A když už se dneska tady někdo zajímá o peníze, jako Luboš Volný, místo aby ho zajímalo, jakým způsobem budeme dělat kampaň, jakým způsobem uspějeme do evropských voleb. Jo, a píše tady větu, že chce změnit článek ve stanovách určující rozdělení financí v případě zániku hnutí. Co ho to zajímá? Mě by to ani nenapadlo. A to jsem zakládal to hnutí. Já mám plnou hlavu eurovoleb. To znamená, přesně ten článek je úplně jasný, co tady napsal. Já ti to ukážu, ty tady přímo vidíš, že jo. Jo, to znamená, vždyť tady je jasný cíl, jako vždyť to může zajímat jenom člověka, který počítá se zánikem hnutí a chce prostě si uloupnout peníze. Můžeš mi to tady nechat? No, tak jako interně ano, ale jako jo. Já tady budu i v pátek pana Volného, já se ho na toto zeptám. No, jasně, klidně. No. Protože já se ptám i tebe na otázky. No, jasně, ale jenom říkám, vždyť co to ty lidi zajímá? Jako vždyť to je přeci špatně. Proč by zajímali teď, když jste na vzestupu, kdy to zajímá? No, jasně. Nejenom kdy to zanikne, ale jakým způsobem se pak rozdělej ty peníze. Já ty doskoli dostanu, ano. No takže já se tady jako směju nad tím, jo, protože to prostě úplně, to je prostě úplně jako špatný, takže, ale já už pod tou maskou to všechno vidím, pojď se. Už víme, že bude lídrem kandidátky Ivan David, byl tady minulý týden, já ho jsem jako vzal jako vydavatele novin skvělých Nové republiky. Teď ho sem pozvu přes příští týden jako volebního lídra. Uh-huh. A vím o tom, že na třetím místě je pan generál Hynek Blaško. Není? No. Ale že je na kandidáce, to on se přiznal. Ja? To ne, prosím vás. Zase tady běží informace, které vůbec nejsou prostě
prostě potvrzené, pojďte se. Teprve uplynulý víkend skončila poslední krajská konference. To byla krajská konference v Plzni a v Jihomoravském kraji. Usnesení předsednictva jsme přeci jasně řekli, že je potřeba, že jsme požádali krajské konference, aby demokratickým hlasováním našich členů v jednotlivých krajích nominovali kandidáty do Evropského parlamentu. To jsem špatně možná pochopil. Jeho nominoval Pardubický kraj. Tak. A teprve na základě těchto nominací se sejde předsednictvo a posoudí jednotlivé kandidáty. Máme životopisy, máme jazykovou znalost v tabulce, máme tam vzdělání, máme tam prostě nějakou profesní historii a podobně. A na základě těchto nominací budeme sestavovat kandidátku, kterou potom finálně odsouhlasíme. Jo? To znamená, není vůbec ještě jasné, kdo je na jakém místě. Vždyť teprve teď se nám po víkendu, se nám teprve v úterý na předsednictvu, které bylo včera, tak se nám shromáždili vlastně všichni kandidáti nominovaný, vlastně jména vůbec kandidátů, který jsou navržený krajema, takže jak můžeme rozhodovat ještě místa, že jo? Ale ty jsi říkal, že zveřejníte koncem února. Ne, my jsme říkali, že zveříme lídra. Jo, my jsme říkali, že zveříme lídra. Jo, ale v každém případě my se máme na to v pátek dopoledne, schůzku zase, a potom to budeme řešit příští den zase na předsednictvu. Jo, takže to dáme dohromady tak kandidátku, tady nám šlo hlavně o lídra, že jo, na to se všichni ptali, jo. Jo, a pak to sestavíme. Jako samozřejmě kritériem je, my jsme ale k tomu udělali usnesení předsednictva, to přesně podle toho ty kraje měly postupovat, je samozřejmě jazyková vybavenost, politické předpoklady, vzdělanostní určité předpoklady, protože samozřejmě ta agenda v Evropském parlamentu je velmi komplikovaná. Samozřejmě ta jazyková vzdělanost, tam je to potřeba opravdu posoudit, protože není možné, když nám někdo řekne, že umí anglicky jakoby na nějaké hovorové bázi. No tak, ale tam je to spoustu odborných termínek. Tam je potřeba opravdu umět buď anglicky, francouzsky nebo německy dobře. V podstatě plyně. Jo, takže samozřejmě to něco jiného je tady pan doktor. Ale to je včetně odborných výrazů. No jasně. Protože já se taky domluvím anglicky, německy a rusky, ale nikdy bych si netroufl na odborné výrazy, protože jsem se s tím nikdy nesetkal. Tak například, například náš lídr, pan doktor Ivan David, tak ten ji přednáší v angličtině. Jo, jako takže sice ty odborné termíny jsou to hlavně lékařské termíny a psychiatrický, ale tomu já pak říkám jazykový předpoklad, že jo, pochopitelně. Díš? A právě u pana doktora Davida. Já si teda vážím. On je teda skromný, on říká, jako pan doktor mi říkal, no víte, já bych si ty politické výrazy v angličtině, ty si musím doplnit, zopakovat, no ale tak když jezdím po tom světě se, jo, a přednáším ty angličtině, tu psychiatrii, já jsem říkal, pane doktore, jako já myslím, že to je vše říkající, jako jo, jestli někdo dokáže přednášet v zahraničí, v plénu, ale v angličtině, ve svým oboru, tak já myslím, že ty politické výrazy, který jako, to si myslím, že jako už je celkem rutinní, jako, a já myslím, že většinu těch politických výrazů stejně známe, jo, to znamená prostě direktiva, nařízení, jo, a směrnice a zákon, ty, to jsou slova, které všichni už dávno známe, ale musí to být podložený plynou angličtinou samozřejmě, aby ten člověk si dokázal přečíst o tom. A hlavně, když někdo neumí dobře jazyk, no tak jak mu bude Matteo Salvini nebo Marina a sekretariá říkat, jak se má hlasovat, nebo o čem to je. Jo, to prostě vůbec nepřipadá v úvahu, aby nikdo nebyl jazykově disponovaný. Já jenom, že mainstream právě psal, že proto nebyl nominován na funkci evropského komisaře vládou jako Špidla třeba. Ten neuměl zrovna jazyk vůbec. Ten uměl trochu francouzsky. Ne, on říkal, že trochu německy. Jako trochu tenkrát, německy. Tak je to asi pokaždý říkal něco jiného. No v každém, že výsledek je, že neuměl. No. A právě tady se psali, no ale pan David taky neuměl anglicky. Tak jsem rád, že právě říkáš, že... Já jsem se na to přímo ptal, jak on dokonce i přednášel mnohokrát v angličtině v zahraničí. To jsem rád, že to říkáš. Jako, on je totiž hrozně skromný, jak víte. Je velmi skromný. Jo, a já si myslím, že je to úplně v pořádku, tak jak to má být. Jo, já samozřejmě, kdyby se ptali na moji angličtinu, tak já, no tak z pohledu nějakého mistra světa nebo rodilého mluvčího, já jsem nikdy v anglicky mluvících zemích nežil, tak samozřejmě neumím dobře anglicky. Ale je pravda, že vystupuju s anglickými projevy pravidelně na frakci, dokonce odpovídám na dotazy na tiskových konferencích s Marine Le Pen a s dalšími, na anglické dotazy, které dávají novináři.
Takže na, do této míry ovládám angličtinu, jako jo, samozřejmě anglicky po telefonu hovořím každý den téměř, protože v rámci mojí práce naší cestovní kanceláři, protože jsme nadnárodní cestovní kancelář, tak v podstatě u nás je komunikační jazyk angličtina, že tam pracují Japonci, Angličani pracují, Němci tam pracují, že ti pobočka. To znamená, ale zase, kdybyste se mi zeptali, jestli umím dobře politickou angličtinu a jestli umím odbornou angličtinu, tak radši taky řeknu, že ne. Jako jo, přestože jako, kdo mě slyšel anglicky, sice mám český přízvuk, ale kdybyste mě o půlnoci zbudili, tak já si běžně povídám to, že celé jednání 2 hodiny anglicky prostě se sousedem, jo, nemám s tím jediný problém, jo. Jo, ale prostě je to otázka toho posouzení, je to otázka to, jako kdo a jak, nemůžu se samozřejmě porovnávat s těmi, kdo tam studovali, anebo profesionálními, simultánními překladateli. Ale i co tam třeba žili a studovali. Takových lidí je spousta, i mladých lidí tady, ale já jsem trošku už jiná generace, že jo, takže stejně jako když se mě zeptáte, jestli umím perfektně počítač, tak já na počítači dělám od rána do večera, takže já myslím, že umím jako celkem dobře, ale nemůžu se srovnávat s mladou generací, která už na tom vyrostla. Jo, to prostě, to já když vidím svého syna 24-letýho, no tak jako jemu ani nemůžu říct, že umím na počítači, protože ten tam umí na tom úplně všechno. Jo, já to vždycky říkám tak, že se dohovořím těmi řečima a že počítač ovládám tak, co potřebuji. No, anebo syn, jak umí anglicky, tak on mluví úplně rodile, že jo? To znamená, to prostě před ním nemůžu taky říct, jak on se vždycky směje mojí angličtině, ale uznává, že řeknu vždycky všechno všude a že nemám problém se jako... Ale tam by se jedná o dikce. No, ale on má prostě rodilou jako téměř, že jo? Protože už je jiná generace a učil se to odmala, no. Tomio, máme po 9. hodině, začali jsme po 5 minut později, po 5 minut později končíme. Vážení přátelé, my si pustíme teďka pár písniček, máme si 4 hodinky přestávku, protože chudák Tomio tady ani... Ne, já nejsem chudák, já se pak těším na dotazy a tady jsem se strašně těšil a jsem rád. Ale nestačil si ani vypít kafe, protože si... No, to ani nevá, no. Takže si dáme přestávku a potom už budeme mít dotazy na telefonu... známém telefonu 731 720 756, můžete psát SMSky a já se jenom podívám, ano, už jich tady máme asi 10 a takže po přestávce nastoupí i telefonáty. Takže teď si pustíme pár těch písniček a zaštěnou. A je po přestávce. A protože jste pilně psali, tak já tady hned začnu číst SMSky, které došly. A Tomio, protože jich je strašně moc, tak prosím o stručný odpověď. Jo, jasně. Je jich hrozně moc. Aha. Můžete i volat, ale budu brát vždycky telefonát, SMS-ku, abych byl spravedlivý. Tak, dobrý večer. Dnes jsem se dozvěděl, že ministryně Maláčová je švagrovou pana Bakaly. Není to střet jako hrom? S pozdravem Josef T. z Prahy. Co tomu říkáš? Já jsem to nevěděl. Já jsem to moc taky nevěděl, ale... Je opravdu ta zajímavá provázanost, jo, protože zrovna jsem nad tím přemýšlel, že nás neustále pomlouvá ten časopis Respekt. A když jsem teďka viděl tento týden, vždycky ty průzkumy té agentury CVVM, to je Centrum pro výzkum veřejného mínění, se to jmenuje, oni mají vždycky honosný název té agentury. No a oni vždycky nám dávají o 5% méně, než pak je náš skutečný výsledek, jo, co týče SPD i Úsvitu takhle bylo. Protože vedoucí té agentury CVVM, té průzkumné, kterou vždycky citujou jako televize Nová, Novinky a Česká televize, tak je Paulína Tabery. To je paní Paulína Tabery, je vedoucí té agentury. A Paulína Tabery je manželkou Erika Taberyho, šéfredaktora Respektu, který je placený Bakalou, protože asi víte, že Bakala, to je ten, který vytuneloval OKD, tak vlastní časopis Respekt, Hospodářské noviny, server aktuálně.cz a ještě DVTV. Jo, to je to, jak je tam ta, to je taková ta internetová televize, kde je Veselovský a Drtinová, jo, a tváří se, Bůh ví, jako udělají seriózní noviny, a že jenom přitom je to taková žumpa, která je proti vlastenectví a to, že jo, a proti jakýmkoliv prostě vlasteneckým tendencím. A já jsem jenom chtěl říct, že proto nás tam neustále pomlouvají v podstatě a to provázání, proč vždycky nadržuje ČSSD, abych šel k pointě, proč CVVM vždycky nadržuje ČSSD, protože přeci tu privatizaci Bakalovi posvětil tenkrát Bohuslav Sobotka svým podpisem. Jako ministr financí. Přesně jako ministr financí. Ano. To je potřeba připomenout. Proto vlastně
ten všechno, co je spojený s Bakalou, tak vlastně nadržuje ČSSD, že jo? A zároveň, protože on platí šéfredaktora Erika Tabiryho a jeho manželka dělá vedoucí v CVM, proto vždycky nadržují ČSSD. Tak jenom, abych vám trošku poodkryl, jak funguje Česká republika, ty zákulisní vlastně k moci a tyhle ty machinace, jak se tady manipuluje neustále s průzkumem veřejného mínění. Takže ta agentura CVM vždycky nás bude podsekávat třeba o 5%, jako jo, a ještě budou platit prostě ty média, aby to zveřejňovali, aby poškodili SPD, protože my neustále kritizujeme vlastně to vytunelování OKD a nelíbí se nám to, co dělal ten Bakala, a chceme, aby se to prošetřilo. To znamená, je to v podstatě začarovaný kruh, kde vždycky oni se budou snažit likvidovat Okamuru a SPD. Ještě jenom jednu věc, já vím, že už je posluchač na telefonu, ale proč Blesk řekl, jestli si pamatujete, před půl rokem, že bude cenzurovat Okamuru SPD a že nás... Ano, to si pamatuju. A že nás nikdy, no, že nás tam to, že nebudou ani zvát, no, ani citovat. Ano. A před volbami do sněmovny před tím rokem dokonce si zaplatili agenturu Phoenix Research, politologa Kubáčka, který v předvolebních debatách Blesku schválně nám dal ve všech průzkumech pod 5%, aby jsme to ani jedný nebyli zvaný. Přitom jsme ve volbách měli, měsíc potom jsme měli ve volbách přes 10%. Takže se podívejte, jaké ten Blesk jsou podvodníci. A já vám řeknu proč. Protože Blesk vlastní miliardář Křetínský. A Křetínský je jeden z největších podnikatelů v energetice. A je bytostně závislý, dostává obrovské peníze z dotací z Evropské unie. Yeah. A protože SPD je pro vlastně ukončení Evropské unie, proto, aby vlastně skončil ten diktát Bruselu a tyhle ty penězovody, tak proto on vlastně se snaží za každou cenu ničit SPD a poškozovat nás, protože by mu to šáhlo na biznis. Proč o tom mluvím? Jenom abyste, vážení posluchači, věděli, jak je to všechno provázaný, proč nás kdo pomlouvá a proč je kdo proti nám. Vždycky jsou zatím peníze a moc. Ano. Vždycky peníze a moc jsou zatím. Jako není zatím pravda žádná. To znamená, jsem rád, že aspoň tady na Svobodném rádiu nebo na televizi Barrandov to můžu prostě vysvětlit tyhle ty věci. Proto je potřeba tyhle ty věci sdílet, říkat prostě v okolí, protože opravdu tyhle ty elity a tyhle ti kmotrové dělají z vás úplný ovce. Jo? A já jsem se s tím rozhodl bojovat, proto jsem neustále terčem takovýhle pomluv. Proto oni dělají vlastně extremistu z někoho, kdo chce referendum. Jak může být třeba fašista, nacista, někdo, kdo chce referendum? To je přímým protikladu. Ano, že jo? Ano. Jo, přeci fašismus je prostě, to je prostě diktát jednostranný, že jo? To je prostě, jo, ale my chceme referendum. Dokonce i k takovýmhle praktikám a ošklivým nálepkám oni se neustále uchylujou, aby zdehonestovali naše myšlenky, aby vlastně SPD volilo co nejméně lidí, nebo aby oni dál mohli hrabat ty peníze a tady to rozkrádat. Tak, teď ten telefonát. Slyšíme se? Dobrý večer. Momentík. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Tomio. Ano. Já bych chtěl říct, já jsem přes 2 roky členem SPD, ale velice mě překvapilo, už jste o tom tady mluvil, o zrušení buňky Moravskoslezského kraje. Mě by jenom zajímalo, proč vy jako člen nebo předseda demokratické strany, která má demokracii přímo v názvu, odmítáte přímou volbu členů, která 95% si zvolila své předsednictvo. Jenom to by mě zajímalo. Děkuji za odpověď. Tak já to znovu zopakuju. Už to tady ale bylo řečeno. Už to bylo řečeno, my žádnou volbu neodmítáme. My jsme žádnou volbu přeci vedení neodmítli. My jsme tady posuzovali to, že na základě konkrétních jednání a na základě šetření konkrétních podnětů, tak jsme posuzovali, zdali se poruší stanovy nebo ne. Jako my s volbou, s vaší volbou, jestli jste si zvolili vedení v kraji, přeci žádný problém nemáme. To je v pořádku. Jako to, co je problém, je pak, když se někde porušují stanovy. Tady musí už předsednictvo zasáhnout a já jsem to tady četl přeci, že byly dokonce porušovány 4 články se stanov a taky jsem vám vysvětlil, že my nemáme jinou možnost nezasáhnout. My bohužel nemůžeme nic jiného zasáhnout, než zasáhnout. Jo? To znamená, i kdybych chtěl mouřit oči jak chci, tak pakliže by mě jakýkoliv jiný člen SPD dal podnět k nám, že se porušují stanovy, tak já udělám jinou věc, kdy to neposuzuje ani Okamura. Já to předám to k posouzení, nejlépe právní kanceláři, jo, tak jsme to udělali i v tomto případě
a nechám si připravit stanovisko, zdali se porušovaly stanovy nebo ne, a na základě toho se potom předsednictvo rozhoduje. To znamená, my v podstatě nemáme jinou možnost, to máte, jako když jsem to znova tady říkal, když překročíte rychlost, tak prostě ta policie nemá jinou možnost v podstatě, než vám lípnou pokutu. Že jo? I když, i kdyby třeba můj blízký člověk by spáchal nějaký trestný čin a já bych byl vyšetřovatel, nemám jinou možnost, než ho prostě vyšetřit a obžalovat ho prostě, jo. To znamená, i kdyby ho měl seberát. To znamená, chci říci, že to vůbec není rozhodnutí, to, že není to vůbec jako vina ani předsednictva, ani předsedy. Prostě na stůl nám přišly podněty, nechali jsme posoudit a porovnat se stanovami, ukázalo se, že ve 4 článcích dochází k porušování, tak já jsem to vzal jako fakt a vy všichni zůstáváte přeci řádnými členy v souladu s tím usnesením a se stanovami, to, že jo, bude do 60 dnů, já to tady ještě jednou přečtu, do 60 dnů rozhodne předsednictvo o vzniku nového regionálního klubu, které následně bude svolána nová konference, kde si zvolíte vedení a můžete si zvolit i klidně to stejné nebo jiné, to je přeci úplně jedno, ale my jsme museli, respektive není to jedno, ale je to už na vaší vůli, já do toho zasahovat nebudu ani předsednictvo, ale v případě, že se prostě někde nedodrží stanovy, my nemáme jinou možnost, než prostě zasáhnout. Nemáme jinou možnost. Jako mě je to prostě líto, ale já bych byl taky rád, abych žádnému porušování stanov nikde nedocházoval, abychom tyhle ty věci nemuseli řešit na předsednictvu. To je naopak, no, to jsme tady podrobně rozebírali. To je naopak moje přání. No, tak. Protože jsem tvrdil, že jednou vemu telefonát a jednou SMSku, teďka byl telefonát, tak vemu SMSku. Od Báry. Moc pozdravuji do studia a držím všechny palce panu Okamorovi v jeho a naší další těžké zkoušce. Děkuju. Ale otázka je na jiné téma. Jak daleko je šílený nápad ministra ANO zrušit státní zdravotnictví a asi státní zdravotní příspěvek na zdravotnictví a o to... Mluvíte navýšit, o těch státních pojištěncích, že jo? Státních pojištěncích, navýšit ano. Platby pracujících. Může něco tak strašidelného projít? Děkuji za odpověď, Bára. No bohužel je to pravdou. Já jsem se k tomu dneska vyjadřoval a musím říci, že teda... Skutečně vláda Andrej Babiš pověřil ministryni financí Schillerovou a ministra zdravotnictví Vojtěcha. Oni skutečně začínají připravovat reformu financování týkající se státních pojištěnců, kdy skutečně chtějí v podstatě změnit financování tak, aby to bylo financováno zaměstnavateli a zaměstnanci a nikoli v podstatě dneska státem. To znamená, způsobí to samozřejmě zvýšení nákladů pro firmy, ale i pro ty zaměstnance, protože se budou muset zvýšit odvody. Ale hlavně my jako SPD s tím absolutně nesouhlasíme. Vždyť stát musí garantovat snad péči pro státní máme pojištěnce. Máme to v ústavě. Jo, a hlavně, jako co to je za nápad? To musí garantovat prostě stát. A jakým způsobem a navíc ty rezervy ve státním rozpočtu jsou přeci tak, až zruší ty víc než 10 miliard na politicky neziskový organizace, kterým Andrej Babiš z ČSSD posílá pořád peníze, ať se zruší prostě účasti české armády na zahraničních bojových misích, například v Afghánistánu, další zbyteční miliardy, ať se zruší konečně ta inkluze ve školství, a zpátky, ať prostě zdravotně postižené děti se učí v těch českých speciálních školách, které úplně obdivoval celý svět. Jo, obdivoval náš systém. I japonský učitelé se jezdili se na to koukat, že slyšeli, že české speciální školství je jedno z nejlepších na světě, kdy skutečně naši odborníci, pedagogové dokázali připravit zdravotně postižené děti tím nejlepším možným způsobem na vstup prostě do dospělého věku a na vstup do společnosti. A jsou tady celá, že dávky nepřizpůsobivým, neadresné dávky nepřizpůsobivým. Do nekonečna Andrej Babiš, ČSSD, jim to platěj. Přitom my říkáme, podmiňme to pracovní milostí, podmiňme to čistým trestním rejšíkem, podmiňme to, aby to bylo bez neobluvených hodin ve škole, případě přídavu nedělí. Nechce to udělat. Tady jsou desítky miliard na stole, který bez problému můžeme dát do zdravotnictví na zvyšování důchodu, ale on to prostě nechce udělat. Oni to nechtějí udělat. Jo? To znamená, a místo toho skutečně hrozí destabilizace péče o státní pojištěnce, protože jako firmy už dneska i zaměstnanci mají tak vysoké odvody, že v podstatě my si myslíme, že je lepší, jako aby se zvyšovaly mzdy.
aby se snižovala byrokracie. A přeci stát má stále rezervy, o kterých jsem hovořil, kde je prostor na financování péče o státní pojištěnce. Takže jsem rád za tenhle ten dotaz, protože to jsou děsivé nápady. Andrej Babiš se dostává opravdu postupně do velkého tlaku. A já vám řeknu, do jakého tlaku. Do tlaku, že nasliboval nesplnitelné totiž. On totiž nasliboval lidem nesplnitelné. A to můžu začít od rychlodráhy Praha Brno, ty obrovský billboardy, co jsme viděli, ani se nekoplo samozřejmě. To můžu začít prostě od prostě důstojných důchodů. Ale když se tady mezi tím zdražilo, tak od letošního roku elektřina 8%, zbylý energie, plyn, všechno, že vlastně těm důchodcům zbývá dokonce v kapsách méně, než to bylo, ještě méně, než to bylo v loňském roce. Ano, méně, ještě ty to všichni uvidíte peněženka, teďka únor, březen, duben, bude vám chodit vyúčtování za energie, to uvidíte ještě, jo. A to znamená, vlastně tyhle ty lži a tyhle ty planý sliby se teďka začínají ukázat v plné nahotě. Protože ekonomika jde do recese, ale my jsme na to upozorňovali už loni, protože ekonomický ukazatele v Německu ukazovali, že ekonomika klesá. Přesto on nasliboval nesplnitelný. A teď se zjišťuje, že na to nejsou peníze. To znamená, on chce propouštět teďka, on chce zvyšovat už daně, ano. Zvyšovat daně, on najednou chce teďka v podstatě zhoršit prostě úroveň zdravotní péče pro státní pojištěnce. Upřímně řečeno, já už bych to více zhoršoval, protože už dneska dostupná péče prostě není v mnoha oblastech, budou konkrétní třeba u stomatologické péče. Když se podívejte do úst prostě mnoha starším občanům, nejenom starším často, i těm, kteří jsou třeba z dělnický profesí a jsou nízkopříjmoví. Vždyť ani nemůžou mít, vždyť mnozí nemají ani už třeba některé zuby, protože na to nemají peníze. Nemají na to peníze, to šíleně drahé, ano, je to pravda. Ano, no to znamená, není to pravda, že je dostupná zdravotní péče. Vždyť i zuby, i stomatologie je přeci součást těla. Dávám takový příklad, který je asi nejviditelnější. Jo? A to znamená, není to pravda, ta zdravotní péče prostě není dostupná tak, jak by měla být ve vyspělých zemích a ještě to chtějí zhoršovat. A problém je v tom, že nasliboval nesplnitelný, to je jeden problém. A druhý problém je v tom, že dává miliardy korun do oblastí, které jsou prostě jejich skutečnou prioritou. To znamená politické neziskovky, zahraniční bojmy, se už jsem to tady o tom mluvil, zalíbit se Evropské unii, ohledně té inkluze ve školství. To je vše, jo, stejně jako ČSSD, prostě to, stejně jako ČSSD loví voliče prostě mezi nepřizpůsobivými, protože jim garantují tyhle ty dávky sociální. Prostě je to v bleně modrým. No a teď se ukazuje, jak ekonomika začne postupně klesat, že na to ty peníze nejsou. Budou, tak budou jo, tak už je to vidět prostě a už to začíná. Mám tady. Ale my samozřejmě, jenom abych vám dal samozřejmě odpověď, my o tom budeme diskutovat, my to odmítáme, to, že my se budeme ve sněmovně, budeme dělat všechno pro to, aby k tomu ohrožení od TP, či o státní pojištěnce nedocházelo, to vás si ubezpečit. Jo, jsme bohužel opoziční strana, ale prostě já vůbec nechápu, jak to KSČM vůbec může dovolit takovýhle věci. Jo, jako, no tak o ČSSD nepochybuji, že to jsou. To je ČSSD a KSČM, ale prostě, se taky divím. Prostě takže na jednu stranu Andrej Babiš vlastně nám za dobu v politice, jak víte, zbohatnul a narostly mu dotace. Na druhou stranu chce ubírat od úst vlastně obyčejným občanům. Ne. Jako nevidí lidi ten paradox, když to přeci je neuvěřitelná záležitost. Bohužel nevidí. Ale my se tomu budeme snažit pochopitelně zabránit. Tak další otázka, zdravím, zase jde o peníze. Ten pan Volný je učitel snad, tak ten chlap nedokonale zklamal. Pane Okomoro, nemáte to snadné, o důvod více, proč vás podporovat a volit. Taková malá země a tolik svinstva v tom malým politickým rybničku. Hamba těm chamtivým, promiňte, hlupákům. Zdravím, Marián, Severní Morava. Děkuju, já samozřejmě doufám, že je to jenom přeháňka. Znova říkám, děkuju za podporu, máme to všechno pevně pod kontrolou na úrovni předsednictva, i členská základna v Moravskoslezském kraji, to jsou skvělí lidi, kteří jdou za myšlenkou, všechno dáváme zase zpátky bude všechno tak, jak má být. No to víceméně všichni členové fungují dál, samozřejmě jako připravujeme se na volby, takže jdeme za naší myšlenkou, takže je to přeháňka a ta se přežene. A zapomněl, zase přijde další, vám chci říct, jo, protože ta strana je tak velká, že prostě zase určitě nějaká přehánka bude většinou menší, ale znova říkám, vidíte, že to máme. Taková je politika. Je to tak, protože je to velká organizace, my jsme velkou stranou, to znamená, je to tak, je s námi hodně lidí, hodně SPďáků, takže můžou mít na... Já myslím, že tady není hlavně vůbec programový rozpor, jo? Tady my právě nemluvíme o programu rozporu. Ne, my mluvíme o nějakých prostě ambicích, o nějakých divných tlacích, takže je to něco jiného.
ale to, že jdeme za myšlenkou, to, že jdeme za programem, to si myslím, že tady vidíme, že je to tady jasný, ale mým úkolem je i manažersky to řídit tak, aby se ta mašina, ten tank toho SPD, aby se posouval pomalu, i kdyby pomalu, ale jistě za programem k tomu, aby jsme ho prosadili, aby ty lidi měli ty lepší životy v souladu s naším programem. A tady na to opravdu dohlídnu, věřte mi, protože pro mě je ten program na prvním místě a upřímně řečeno osobní ambice jednotlivců mě vůbec nezajímají. A teďka je právě místo na telefonování. Já jsem říkal jednou telefonát, jednou SMSku, takže teď můžete volat. A protože nevoláte, tak já vemu SMSku a potom vás vemu, ale budete si muset počkat chvilku. Dobrý večer, pánové. Pane Okomoro, jen málo kdy se podaří ČT celkem objektivní reportáž. Reportéři, asi ČT. Protože lidé z té buňky pana Volného si stěžovali na přístup k ním, na to, o čem hovoříte. Ti lidé vypadali slušně a zklamaně. To, že vaši stranu bude zastupovat do Evropské unie, do voleb, pan David, mě potěšilo. Hodně štěstí ve volbách, od nás podporu máte, píše posluchačka Iva. Tak děkuji za tu podporu, je to přesně tak. Je to přesně tak. Zajímavé je, že v jiných krajích, které mají mnohem více členů než zabetonovaný Moravskoslezský kraj, tak myslím, jakoby co týče počtu členů zabetonovaný, tak vůbec si to stížnosti nemáme. Dám konkrétní příklad, třeba Ústecký kraj, Středočeský kraj, jo. Praha, teď to jsou všechno krajské organizace SPD, kde mají mnohem více členů, než má v Libereckém kraji. Dokonce i malý Liberecký kraj má mnohem více žádných členů, než má Moravskoslezský kraj. Takže všechny ty, Jihomoravský kraj třeba, Olomoucký kraj mají mnohem více členů. A nikde neslyším stížnosti nikoho, že by mu bylo bráněno v členství. Jo, anebo že by se s tím nějak vulgárně mluvilo tam. A potom nikde jsem to neslyšel. Jo, je takže... Takže je to prostě tak a my jsme si to nevymysleli, prostě jsme měli podněty a jak říkám, my jsme si nechali vypracovat stanoviska k těm podnětům, že jo, zcela bez nějaký osobního zájmu, protože já mám osobní zájem jediný, aby všechno fungovalo v souladu se stanovami demokratické a, byl klid, a prosadili práci, jsme program. Jo, takže mě jinak, jako znova říkám, mě osobní ambice fakt nezajímají, protože já jsem ten největší otloukánek ze všech. I když jdu po ulici, podobně půlka lidí fandí, půlka lidí nadává, takže opravdu jako já jako jsem tak zahlcen a opravdu mě nemůže nikdo podezřívat z nějaké ambice ještě nějaké dalšího, takže já hlavně potřebuji, aby jsme prostě prosazovali program a mimochodem zajímavý je, že Luboš Volný za celou dobu ve sněmovně si nevzal na starosti ani jeden zákon. Ani jeden. Dokonce máme na to tabulku, kdo má na starosti jaký zákon, který předkládá SPD, dokonce ani jeden vážení. A poslanec, víte, jak se říká poslanci oficiálně? Zákonodárce. Ano. To znamená, má spoustu času na nějaké tyto věci, ale aby si našel čas na tu práci, díky které je nazýván zákonodárcem, bohužel si čas nenašel. Jako, to znamená, to je taky samozřejmě velice ostudné a já znova říkám, že by bylo dobré, aby začali ty lidi pracovat za to, za co jsou placeni. Jo, to znamená zákonodárce a pomohl nám s nějakými zákony, protože on jinak by na to samozřejmě měl jako nám pomoci zákony, jako i další naši poslanci. A nám by to pomohlo, jo. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, já vás tam těším ve studiu, zdravím Luboš Blansko. Pane Okamuro, já vám musím říct, že lžete. Já jsem se hlásil do SPD, jo, kdy mě Hrnec Hrnčíř, jenom proto, že byl, že se ho postrčil dopředu, aby vyhazoval kde koho, jo, tak mě prostě do vaší strany přijá. Přitom jsem byl dva roky, jsem se hlásil, nebo pracoval jsem pro Úsy neschránou. Tak jako promiňte, ale vy jste řekl, že jste pracoval pro Úsvit o Úsvitu, takže vy mluvíte o nějaký asi 5 let starý věci, takže mluvíte o Úsvitu, nikoliv o SPD, ale já vám k tomu Úsvitu řeknu, ale to je přednotorická věc. Já jsem celou dobu chtěl, aby se nabírali členi, pučisti to zastavili, což už myslím dneska všichni ví, aby mohli udělat puč, takže to jste trošku na nějakém pláčete na špatném hrobě, respektive na tom stejném, na kterém pláču já, jsem plakal já.
a opravdu si vyprošuju ty silná slova, protože já, který jsem byl nejvíc postižen tím Úsvitem, že jsem to chtěl demokraticky tenkrát před 5 lety vést, a vidíte, že u SPD už se nám dodaří to demokraticky vést a je to ta strana v té velikosti, kterou jsem si představoval i s těmi strukturami. Respektive není to ještě ideální, že jsme mladou stranou, ale proto chci, aby jsme se pořád rozkračovali do těch okresů, aby nás bylo čím dál víc, tak to tady takhle funguje. Takže vy jste si, omlouvám se, asi hovoříme každý o čem jiném, protože Úsvit, já tady, Úsvit je 5 let stará věc a na mě s Radimem Fialou byl půjč. Teď tady jsme dávno, už SPD existuje 4 roky, takže já teďka nevím, o čem se přesně vlastně hovořilo. Pan Luboš Blanska je známá firma, my ho známe. Jo. Takže. Jo, a to je v kladném slova smyslu známá firma, nebo jo, aha. Ale chtěl jsem říct, a pan poslanec Hrnčíř, ten ani nebyl členem Úsvitu. Jo, ty jenom bych ještě dodal. Jo, takže já jako to nedokážu posoudit, protože to je... Tady je od asi jedné z faninek pana Volného. Mm-hmm. Volby do EU jdou do kytek. Jsem moc zklamaná. Jana z Orlové. Tak, já myslím, že za nejdou do kytek. A za druhý, já jsem taky zklamán z jednání některých, z jednání Luboše. Místo, aby jsme se soustředili na volby, tak nechápu, proč někdo před volbami to, že prostě nějakým způsobem předvádí takové věci. Jo? Já to teda chápu, já už jsem to tady říkal v první části pořadu, chápu, ale prostě není to ve prospěch našeho programu, naší myšlenky, ani to ve prospěch programu SPD. Na druhou stranu, znova říkám, nás je v SPD tolik, že prostě, když jednotlivec nějakým způsobem takhle zklame, tak to přeci nebo nějakým způsobem se takhle chová, tak to přeci nemůže ohrozit naši myšlenku a náš program, a máme a 99,999% lidí jde prostě za myšlenkou, za programem, a o tom to je, že to budeme prosazovat i v tom Evropském parlamentu, ve sněmovně, a to nemůže jednotlivě co ohrozit. Jo, takže to jsem vás chtěl ubezpečit, že je všechno v pořádku a samozřejmě pokračujeme správně. Další, zdravím pánové, hodlá SPD zarazit krátkodobé pronájmy cizákům, jako je Booking či Airbnb, ušetříte si na byt a cizáci udělají z nového domu doupě. Nejde o zdanění, ale o zákaz, jako to je třeba v Rakousku. Toto je nový fenomén. Nepřizpůsobivý z ciziny na otočku, jinak lokální politička od zelených v Německu Susan Maurer chce prosadit oslí taxi jako ekologickou odpověď na zákaz jízdu. Díky a moc zdravím, Petr z Prahy. Co říkáš tomu, že paní Susan Maurer chce místo taxiku posílat osly s vozejkem? Tak to teďka nevím, já o tom nejsem informován, jestli to má být turistická atrakce, nebo je to nějaký další stupeň islamizace. Ne, ne, a tady se spíš jedná o ty pronájmy, těch krátkodobý pronájmy. Přesně, já na to, no to odpovím, nicméně politická strany zelených tam, tak to je tak jako úplně prostě fanaticky promigrační a proislámská strana, že opravdu to je úplně neuvěřitelný. A co je krátkodobý pronájmu, tak podívejte se, já ten fenomén znám, samozřejmě, protože v Praze bydlím. Je to Airbnb a je to nějaký Booking. A je to, já to znám Booking.com samozřejmě. No, podívejte se, tak jedna věc je tam. Já to neznám. No, tam to jsou normálně rezervační portály. Já na to nekoukám, neznám. Ubytování, no. Ale víte, ono se řekne cizákům, ale pojďme k pointě. Kdo jim to pronajímá? Kdo dělá ten biznis? No, v drtí většině jsou to Češi, kteří vlastní ty byty v centru Prahy a v širším okolí, zarezervují se, zaregistrují se na těchto serverech a potom ti cizinci z zahraničí si to u nich objednávají a oni je tam krátkodobě ubytovávají. Tak na Booking.com jsou i krátkodobí, ale jsou tam i hotely, že jo, a tak dále, že z celého světa. To znamená, podívejme se na to, jak tedy se podívat ne na ty cizince. To je totiž až krok dvě, pakliže, ale první krok je, se musíme ptát, proč se tedy ti čeští občané pronajímají těm cizincům. Pro peníze. Jo, a stejně tak, jako to se musíme ptát vlastně nás, sebe sama, českých občanů. Stejně tak se mě ptali tenkrát, občani mi psali, proč se v Karlově ulici v centru Prahy na Starém městě pořád prodávají nějaké ruské ušanky a ruské matriošky.
že je to přeci hrozný, jak se všude prodávají ty ruský věci a s tím něco udělám, jak s těma rusákama něco udělám. No tak já jsem nechal přeprověřit situaci u tehdejšího místostarosty na Praze 1 a on zjistil, on zjistil úplně jinou věc. Teď majitelé těch domů, kteří to pronajímají těm Rusům, kteří tam prodají ty ušánky, jsou Češi. Že jo? Takže ty Češi, protože jim dali ti Rusové nejvyšší nájem, tak jim to pronajali a nechávají tam prodávat tyhle ty ušánky a matriošky a ty bábušky, nebo jak se to říká, v centru Prahy. Takže si nalijeme čistého vína. Je to opět o tom, proč vlastně čeští občané tohle to dělají. A dělají to pro peníze, proč ne, proč ne, je to legitimní, ale samozřejmě tou cestou v prvé řadě z mého pohledu je zdanění. Jo? Protože dochází, a my už jsme na to apelovali ve sněmovně, aby se to řešilo, takže nějaká příprava řešení už se na základě naší iniciativy chystá, aby to nebylo na černo. Jo? Většinou to je na černo. No, aby to bylo zdaněno hlavně. Jo? Jako to je věc číslo jedna. Druhá věc je, že si skutečně jsem zaznamenal stížnosti občanů, kteří v takovém domě bydlí v Praze, protože tam třeba nějaký majitel bytů má třeba jeden, ale i jeden byt už dokáže způsobit skutečně kolaps v celém tom baráku. Protože ti cizinci se vrací o půlnoci, dělají si mejdany v tom bytě, chlastají tam do rána, jako doslova, omlouvám se na to slovo. A vlastně ti obyvatelé, ti trvalí obyvatelé, ti čeští, tam v podstatě prostě nemají klid. Takže tady samozřejmě je potřeba zavolat městskou policii, to, že trvat na dodržování vyhlášky, to, že poradit se s hygienickou stanicí ohledně hluku. A pak, že by to nefungovalo, tak samozřejmě potom je na místě novela zákona a zpřísnit ty podmínky. Jo, ale jinak to asi nepůjde, protože jak jinak můžeme zabránit českému občanu, aby pronajímal svůj byt? My jsme to podrobně řešili s člověkem, který se tím zabýval. No. Takže další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, zde Pepek z Podolí. Zdravím. Zdravím rodinu Svobodného rádia, vás, pane redaktore, technický tým a váženého pana hosta Okamuru. A já bych si dovolil takovou otázku. Pan Okamura krásně vysvětlil to pozadí, které se odehrávalo kolem toho pana Volného. Ale jedna věc mi není jasná, a sice jakým způsobem si oni testovali loajalitu těch čekatelů. Zdali ji projevují směrem k vám nebo směrem k ním. Děkuji za odpověď a já půjdu poslouchat zpátky k počítači. Děkuji za hezký pořad a dobrou noc. Dobrou noc. No, to je právě, to máte výborný dotaz, jo, jako nad kterým jsme opravdu se podivovali všichni, protože stanovy nic takového neznají. Přesto Luboš Volný opakovaně verbálně i ve stranickém grému prezentoval, že si vytvořil jakýsi interní systém bodování. Jo. A kdo neprošel tímto interním systém bodováním, kterým v podstatě mohl projít pouze člověk, který dělal jahník Luboši Volnému, tak v podstatě nikdy nemohl být členem. A už jenom samo to o sobě, jak jsem vám tady přečetl v usnesení, už jenom samo to o sobě už je v podstatě je součástí toho prvního bodu, že je to porušování stanov. Protože není možné si nad ráme stanov určovat nějaké vlastní bodování, když žádný člen, když splní prostě podmínky členství, tak prostě, pardon, člen čekatel, když splní podmínky členství, tak prostě přeci na návrh krajského vedení by nám ho mělo navrhnout za žádného člena. A že by si někdo vytvářel nějaké interní bodování, které notabene spoustu lidí nemohlo splnit. Dám příklad. Ti, co chodí do zaměstnání, tak v podstatě ho v podstatě nemohli mnozí ani splnit. Aspoň takové máme přímo osobní podněty, protože musí být od rána do večera v zaměstnání, tak třeba tu činnost vyvíjeli jinak a tak dále. A to, že tak prostě a další nějaká kritéria, která jsou nám jako ani nejsou známá, ani nejsou na papíře nikde. No tak to přeci je úplně v rozporu. Jak může někdo si prostě určit nějaká vlastní kritéria v rámci naší politické strany, to znamená udělá si nějakou stranu ve straně. Jo, to přeci je úplně šílený. To znamená, děkuju za ten dotaz, ale to opravdu je jedna právě z těch neznámých, kde jsme taky mimo jiné jeden z několika důvodů, proč jsme museli zakročit. Protože to není v souladu se stanovami. Aby si dělal interní... No tak jak jako nějaký interní bodový systém? Kdo ho odsouhlasil, nebo kdo vytvořil ty... No tak Luboš Volný vytvořil ty kritéria, ale
Teď to je úplně, my to nemám vystanová, že by se někdo takhle způsob, taky se na to oprávně stěžují ti členové. Zajímavý, že v žádném jiném kraji tyhle ty problémy pochopitelně nemáme. Jo. Jo, a to, že Moravskoslezský kraj je úspěšný, no podívejte se, kdybych byl lídrem za Moravskoslezský kraj já, no tak možná neuděláme 3, ale 4 mandáty. No, jo, to není proto, že je tam Luboš Volný. Ten Moravskoslezský kraj přirozeně máme největší podporu. Jo, jako to znamená, já říkám, on vždycky říká, no my jsme úspěšný kraj a měli jsme 3 mandáty, no tak, ale já vám říkám, že kdybych já byl lídrem, tak ty 3 mandáty budou tam úplně stejně. A nemusí tam jako, a není to Luboši Volném. A teď mi řekněte klidně, můžete volat a psát, jestli by to tak nebylo. No samozřejmě, že by to tak bylo. Ty mandáty by třeba byly dokonce 4, kdyby byl lídrem v Moravskoslezském kraji. Jo, takže není to pravda, jakože, že protože on je dobrý, tak máme výsledek. Dobří jsou i jiní. Jo, prostě ten kraj je, máme tady spoustu dobrých, vynikajících krajů, někde mají ale těžší voličskou základnu, protože pochopitelně Morava a Ústecký kraj, to je prostě přirozeně kraj, kde máme vždycky velkou podporu, protože ty lidi jsou sociálně citlivější, tam ti občany ty problémy dokážou lépe číst, protože se spoustou problémů skutečně v osobním životě potýkají a vidí to kolem sebe. To znamená, ten kraj, máme tam obrovské množství voličů a já jim za to děkuju a vážím si toho, ale není možné říkat, že protože, jak Luboš Volný sám o sobě rád říká, že protože on je dobrý, to, že jo, jako jo, a protože jsou nejlepší, proto tam mají takový výsledek, není pravda. Znamená, říkám, já kdybych tam byl lídrem, no tak ty mandáty máme taky. Jo, jako jo. A nebo kdyby tam byl lídrem, to je Radim Fiala. Jo, když dám konkrétní příklady. Jo, to takhle přeci není. Jo. Teďka je na řadě SMS-ka. Dobrý večer, pane Okamuro. Z vašich informací nejsem vůbec moudrá. Pan Volný vždy vše trefil na hlavičku, má zdravé názory, rázné vystupování, nemlží a najednou je konec. Nepošpinili jej nějací nimadi, kterým vadil? Jeho škoda, píše paní Ivana. Ale ty přeci není žádný konec. No právě, ten nikdo neřekl, že je konec. Tady není konec, když všichni zůstávají členy, všichni jsou v poslaneckém klubu, my jsme nikoho nevylučovali, ani to nemáme v plánu. Že jako, protože tady nedošlo k žádnému porušení jakoby stanov z pohledu člena. Jo, jako, jo, takže to ne, vidíš, jako všichni můžou pracovat dál, jako konec nikdo není. A jestli si myslí, že někdo konec, protože nemůže být europoslancem nebo takhle, no tak to měl asi jiný nějaký záměry. Teď, no, myslím, že poslanec je dostatečná pozice, že jo, jo, ale opět to záleží na nominaci toho kraje, že jo, já jim do toho ale mluvit nebudu. Už si o tom hovořil, vždyť on má zase možnost kandidovat na toho určitě předsedu. Určitě ano. To nikdo nevylučuje. To vůbec nevylučuje a znova říkám, že my jako předsednictvo předsedá, bohužel, když vidíme porušení stanov, a znova říkám, to stanovisko nám vytvářela advokátní kancelář, to ani není o Okamurovi, tak mě nezbývá nic jiného, než zakročit soulad se stanovama. Jinak hrozí zrušení hnutí. Jakýkoliv jiný člen nebo někdo zvenčí, když podá podnět na ministerstvo vnitra, že se tady porušují stanovy, tak nás můžou zrušit, vážení přátelé, potom ten správný soud. To je pro paní Ivanu. Ano, pro paní Ivanu. Proto já vlastně nezbývá mi nic jiného, než kdyby to byl Radim Fiala, kdyby to byli moji prostě spoluzakladatel hnutí. Kdyby u něj v Olomouckém kraji se porušovaly stanovy, mě vlastně nezbyde nic jiného, než zakročit. Bylo by to hrozně líto, protože by potom bylo ohroženo celé hnutí, takže to není vůbec osobní rovina, všichni zůstávají členy dál, všichni dál fungujou, že jo, kdo chce funguje, kdo nebude chtít, nebude fungovat a znova bude prostě založen nový regionální klub Moravskoslezského kraje do 60 dnů v souladu se stanovama, s usnesením předsednictva, pak dojde ke krajské konferenci, ale už mezi tím všichni jsou dávno všichni zůstávají členama, to všechno kontinuálně pokračuje, dál prostě pracujeme. Teďka bylo, včera jsme měli celostátní grémium, tam bylo z Moravskoslezského kraje asi 10 lidí, chystá se kampaň, už dostali rozpočet taky na kampaň, aby zajistili polepy tam prostě dopravních prostředků a tak dále, i místní, aby nějaký třeba billboard, letáky si zajistili a tak dále. Všechno běží ta práce dál. Jako to se vás chtěl ubezpečit, všechno běží dál, plánuje se kampaň v Moravskoslezském kraji, stejně jako v jakýmkoliv jiném kraji. Jediný, co je, že jsme museli, že se tam odvolalo nebo odebrala se licence v podstatě tomu klubu, tomu vedení v podstatě tomu klubu. Teď je tam přechodná lhůta a zase bude tam nový klub, že jo, který se zvolí nové vedení, ale všechno kontinuálně pokračuje. A bude muset dodržovat stanovy. No jasně, a i ty členové zůstávají všichni dál, jako to tady vůbec není problém. Další telefonát, dobrý večer, slyšíme se. Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, proč to 78,
8 poslanců odmítá návrh SPD o uzákonění obecného referenda. No. Jsou to demokrati nebo co vlastizráci? Děkuji. No, tak ta vaše otázka je trošku komplikovanější, děkuju za ní. No tak, těch 78 cirka, ty to odmítají z toho důvodu, že oni to od začátku nemají v programu a odmítají vůbec referendum jako takové. To je ODS, je to Starostové nezávislý STAN, je to KDU ČSL, TOP 09. Je to TOP 09. Tyto strany od začátku říkají, že žádné referendum nechtějí a nemají to ani v programu. Proto oni v podstatě postupují podle toho, co prosazují. Pak jsou tady zbylé strany, které sice navenek říkají, že referendum chtějí, ale ve skutečnosti si prosadili v tuto chvíli kompromisní návrh, aby nikdy k žádnému referendu nedošlo. To znamená, Piráti, Hnutí ANO, ČSSD a KSČM, tyto čtyři strany, se domluvili na tom, že proto, aby mohlo být svoláno referendum, je potřeba 450 tisíc podpisů. I komunisti přistoupili na to, že se nebude smět hlasovat o našem členství v Evropské unii a v NATO, zradili program. Pak tam mají, že se nebude smět hlasovat o ústavních změnách, neboli nesmíme zrušit Senát, nesmíme zavést odvolatelnost politiků, jo. Nesmíme rozšířit pravomoce nejvyššího kontrolního úřadu, aby mohl třeba kontrolovat Českou televizi. Takže v podstatě... A ještě tam žádná zajímavá otázka, takže logicky ani nemůžete se sbírat 450 podpisů, když ta otázka vlastně nikoho nepálí. Přesně tak, ano. Takže oni to mají výborně promyšleno. A ještě navíc, aby to pojistili úplně na závěr, aby žádné referendum nikdy nebylo a neplatilo, i kdyby někdo na nějakou otázku, která není úplně nosná, se sbíral ty podpisy, tak je tam kvorum, že více než 2 miliony lidí musí souhlasit s tou otázkou. Souhlasit potom u referenda s tou otázkou. Přitom u každé jiné volby není kvorum žádné v České republice. Když volíte prezidenta, senátora, poslance... Ale kolik lidí bylo ve druhé kolbě, ve druhém kole volby do Senátu? No tak, že jo, třeba tady pan Dinsbír nakladně 12%, že jo, to všechno si. No a je to opravdu neskutečná komedie, kdy oni obelhávají vůbec lidi, média jim dávají prostor. Oni žádné referendum nechtějí, jo. A já vám to dám do kontrastu s jediným celostátním referendem, které kdy proběhlo v historii České republiky. Bylo to referendum o vstupu do Evropské unie. Představte si, já vám to jenom připomenu, že to referendum v tom roce 2003 nemělo žádné kvorum účasti. Vzpomeňte si na to. To znamená, jeden člověk mohl rozhodnout o našem vstupu do Evropské unie. A teď tyto stejné strany, a tady vidíte to jejich neskutečné pokrytectví, jak lžou a dělají z vás lupáky, u stejné otázky nejenom, že ji nechtějí umožnit, ale dokonce tam chtějí dát kvorum 2 miliony občanů. Přitom tu stejnou otázku, když se jim to hodilo, tak tam nebylo kvorum žádný v tom roce 2003, aby za každou cenu to vždycky muselo projít. Je to tak. Jo? Takže dělají z vás úplný hlupáky, z nás, který jsme byli u toho referenda, nebo mnozí z nás, tak zestáli jsme od té doby o 16 let, ale najednou jsme asi hloupější tím pádem a najednou vlastně to stejné referendum nesmíme dělat. To znamená, vyjmenoval jsem vám všech 8 stran, kromě SPD, co tam předvádějí, a jenom na závěr připomenu návrh, který pořád prosazuje SPD a držíme ho, ale jsme bohužel už v menšině. Je to pro vyvolání referenda 100 000 podpisů, mimochodem ve Švýcarsku je to 50 000, Švýcarsko má 8 milionů obyvatel, takže to odpovídá. V Rakousku, Maďarsku je to 200 tisíc, jako, takže je to úplně v souladu. 100 a 200 tisíc, oni tam mají ta závazný. Takže my navrhujeme 100 tisíc podpisů, aby referendum se mohlo hlasovat i o těch mezinárodních smlouvách, to znamená členství v EU, o ústavních změnách by se mohlo hlasovat, teď ústava je snad tady pro občany, ne? Aby bylo nulové kvorum navrhujeme, aby bylo závazné to referendum. Ano. To jsou přeci demokratické parametry. No a korunu všemu nasadil Senát, to jestli to sledujete. Já jsem byl osobně na 2 jednání se Senátem, protože já jsem členem té komise pro ústavu ve sněmovně, schválně jsem tam vždycky přihlášen do ní, protože to je jedna z nosných témat SPD, jsou ústavní změny. No a já jsem přes 14 dní, dal jsem to i na Facebook, jsem osobně jednal s vedením Senátu s panem Kuberou a z místopředsedy Senátu, z níž jsem tedy až na paní Horskou jsem ani neznal jména těch zbylých úplně přesně, tak, že Senát je podle mě úplně zbytečný, teď ani nevíme, kdo tam je, protože oni se vůbec ani neprojevují. My ho chceme zrušit jako SPD. A senátoři nám přímo řekli na místě, pan Kubera, že oni žádný referendum nechtějí. Ano, já což jsem je taky... problém, protože je to ústavní změna, my potřebujeme souhlas Senátu. Ano.
To je neuvěřitelné. Oni mají tu drzost ještě zablokovat i zákon o referendu. Tak se podívejte, jaká je situace v České dokonce republice. Dokonce to je šílený. Jeden senátor, jehož jméno si nepamatuju, ale vím, že mají nějakou skupinu SEN. Je to STAN a TOP 09 senátoři, lidovci, jejich 18. Tak ten prohlásil, že žádný návrh na referendum nemá možnost senátem projít. Zkrátka referendum nebude, protože každý návrh o jakémkoliv referendu obecném senát zamítne. Tak na co ho máme a koho jsme si to tam zvolili? No a znova je to o tom, přijďte k volbám, prosím. Je potřeba, aby SPD posilovalo. Jo, musíme, tady není jiná varianta. Prostě zburcujte, prosím, lidi, přátelé, když by nás přišlo volit stejné množství lidí, které nás volí do sněmovny, ale i kdyby o něco menší, tak my můžeme získat prostě 3-4 třeba mandáty do Evropského parlamentu. Ale o to nejde. Jako o to teda jde, ale co se týče tý vnitročeské politiky, to bude obrovský signál. By to byl pro celou vnitropolitickou scénu, že SPD posiluje, že reální preference jsou tolik a že prostě mají slyšet na nás program. Protože když posílíme, vždyť si vemte, že díky tomu, že jsme byli úspěšní jako SPD do sněmovny, tak ještě v minulém volebním období nechtěl referendum nikdo. Díky tomu, že jsme dostali 10,64%, teďka před tím rokem a něco, tak najednou o referendu začali mluvit všichni, protože zjistili, tak to o tom tématu se musíme bavit, nejenom, aby jsme Okamurovi ukradli voliče, ale evidentně to lidi chtějí, si řekli, tak pojďme se o tom aspoň bavit. Takže ono to působí, takže ten dobrý volební výsledek, když získá SPD, tak to má automatický vliv i na ty jiné strany, že nám potom chtějí pomoct s těma našima programy a bodama. A my jejich hlasy taky potřebujeme tu 101, aby jsme to prosadili. Proto je důležitý přijít těm volbám, proto přijít k těm volbám. I ty eurovolby budou obrovským signálem, zdali opravdu chceme svobodu a suverenitu. Vykašlete se na nějaký problém volný nebo něco jiného, to jsou přeci jednotlivci, jako my jsme SPD, máme prostě skvělý program, vy to víte, s kterým prostě s většinou určitě souhlasíme. A každý, myslím, že normálně uvažující občan přeci s těma programy a bodama nemůže v podstatě nesouhlasit, jo, že jsou pro normálního pracujícího občana a pro běžného seniora, pro běžného invalidu, prostě pro běžnou pracující rodinu s dětma. A prostě je potřeba ukázat opravdu, že ten program prostě chceme, že chceme zachovat tu suverenitu, protože vážení, v případě, že ty eurovolby prostě s velkým rozdílem vyhraje hnutí ANO a tyhle ty piráti takhle, tak oni to budou automaticky říkat, no vidíte, lidé si přejí být v Evropské unii, chtějí euro, jako jo, podívejte se, jsou spokojení s Evropskou komisí, kterou vedl Juncker a Merklova a Macron. Jsou spokojení s přílivem migrantů. Ano, ano, jo, a ten Evropský parlament je na 5 let ten mandát vážení. Za 5 let to bude konec. Jako to znamená, já vám chci říct, že jsou to obrovsky důležitý volby. Už teď se podívejte, ten, kdo bydlí ve větším městě, hlavně Praha, Brno, jak se to mění kolem nás. Vy si vemte, já vzpomínám ještě v 90. letech, první polovině 90. let, já jsem přesně věděl, kdo tady s náma žije. Já jsem si s každým rozuměl. Já jsem se nebál prostě v podstatě jít po ulici. Dneska vám hrozí kapsáři, už ani nerozumíme, kdo tady s náma žije, ani nevíme, kdo vlastně vedle nás žije už pořádně. Neříkejte mi, že se nebojíte o svoje dcery a o svoje děti, když jdou prostě cestou ze školy domů, to ať mi nikdo neříká, prosím vás, teď se bojíme všichni. Jako to prostě není normální. Každý máte alarm v autě, aby vám nevykradli auto. Neříkejte mi, že doma nemáte ještě bezpečnostní zámek, protože si podvědomě říkáte, aby vám nevykradli byt. Vážně, to není normální. Ten vstup do té Evropské unie a vůbec tahle tenhle způsob, jako tohleto multikulturního rozkročení, když se to vymklo kontrole úplně. Jo, a jediný, co já chci, je, aby tady byla bezpečnost pro normálního pracujícího člověka. To chce SPD. Takže v podstatě tady není ani důležitý ani pan Volný, ani další, ani Okamura. Prostě tady je program SPD, za kterým jdeme a chceme prostě zachovat ty naše tradiční hodnoty. A o tom to celý přeci je. A v tomto je SPD v podstatě jedinou stranou. Tak já tady mám SMSku, protože jsme předtím vzali telefon, teď máme SMSku. Takže dobrý večer, a bude to poslední otázka. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Okamuro, ta věc s panem Volným se prohnala veřejností jako tajfun, ale od počátku jsem ze všech indicí přesvědčen, že jde o promyšlenou provokaci vůči SPD. Určitě. Děkuji za osvětlení situace.
ohledně na kandidátce, takhle, ohledně voleb do Evropského parlamentu. Má každý občas jeden hlas, nebo je to jinak, jako třeba v komunálkách? Na kandidáce by se mi líbil pan generál Blažko nebo generál major Kula. Díky za odpověď, Michal z Havlíčkova Brodu. Tak, určitě v eurovolbách má každý jeden hlas, ale můžete kroužkovat. Jo? Kolik? Tak to teďka z hlavy nevím. To je spíš na tebe, jsi takový. Já zkušený. Taky nevím. Já teďka z hlavy nevím, ale tu informaci dáme, připravíme ji, dáme ji i na Facebook, bude, ale dáme ji až před volbama, dáme ji v květnu, aby to nezapadlo. Budeme to komunikovat, my to vždycky v SPD komunikujeme i na sociálních sítích. Určitě to bude i v mainstreamových médiích, jako o tomhle tom budou psát i média, jak volit, kolik kroužkovat, takže ta informace tady bude. Je to úplně bez problémů. No a samozřejmě děkuju za ty jména, jsem rád, že znáte jména lidí, nebo že už jsou známější jména lidí, kteří jsou s námi, kteří za nás kandidujou, takže já myslím, že to dobře a určitě jsou to kvalitní jména, která tady jsou a budeme to vybírat podle toho, jak to jde. Mimochodem, ale pan generál Luděk Kula, kterého si velmi vážím, je náš člen a je úplně skvělej, ten ovšem není nominován pražskou SPD, to znamená tam. Ale může být nominován taky, protože usnesení jedné konference je, že můžeme se obrátit i na senátní kandidáty, když na nás kandidoval. Tak, a abych byl spravedlivý, teď je mu telefonát a to bude opravdu poslední, protože už je hodně hodin. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapal, tady u telefonu Karel. A já bych chtěl podpořit Tomia, také jsem členem hnutí SPD. A jako, jak už kdysi řekl za tradiční strany, včetně KSČM, pán Josef Skála, oni vlastně vyměnili, vlastně komunisti vyměnili svoje ideje za pašalíky a tyhle věci, asi takhle. A v eurovolbách jistě uspějeme, u nás v Pardubicích kandiduje generál Hynek Blažko a já ho maximálně podpořím. Ano? Jenom pro vás s panem generálem Blažko, s Blažkem jsme domluveni a bude tady příští týden ve Svobodném rádiu mít pořad se mnou. Dobře, děkuju vám. Přijde i taktéž do Moravské Třebové. Takže to mi... To je náš volební okrsek. Jasně, taky. Ano. Tak děkuju moc. Vám moc. Taky děkuju. Naschledanou. Taky děkuju a děkuju všem posluchačům. Dnes jsme se hodně věnovali nějakým, řekl bych, interním záležitostem, ale já vím, že tady na Svobodném rádiu, že můžeme mluvit otevřeně. Takže já vám děkuju, těším se zase, já určitě přijdu zase, když mi tady Vladimír pozve. No tak, pozvu, ale domluvíme se no, zase. No, já chodím jednou měsíčně, takže zase těším, přeju vám krásný večer a mějte se hezky. Takže, vážení přátelé, já se s vámi taky loučím. A jenom malý vzkaz, už jsem se psal pan Martin Koller, takže se domluví na příštím vystoupení, omlouvá se, opravdu to nestihl. Takže Tomio, díky, že jsi se nás udělal čas, my se domluvíme na další termínu a pro vás, pro ostatní, já jsem v pátek tady bude u nás po Skypeu pan poslanec Volný, projevil zájem a my dáváme prostor všem, takže se ho budu na některé ty otázky, které tady padly, tak se ho budu ptát, protože mě to bude zajímat. Jasně, ale já se mi to ještě dodám, já už jsem se s tím rozloučil, až jsem neodešel. Hlavně berte to skutečně a doufám, že to tak je. V té věcné rovině prostě jsme velký hnutí, někdo má větší ambice, někdo menší, důležitý je, abychom se každému nějakým způsobem vzájemně přizpůsobili.